Tak dobré odpoledne, dámy a pánové. Já vás vítám na dnešním, dnešní události v rámci týdne mozku, která se jmenuje moderní léčba, diagnostika a léčba epilepsie. A tohle setkání je organizováno druhou lékařskou fakultou a epileptologickým výzkumným centrem Praha, EPIREC. A na celé té organizaci, a to bych chtěl poděkovat, se podíla manažerka tohoto centra, paní magistra Janoušková, takže moc krát děkujeme, že jste to také zorganizovala. A cílem těch, toho dnešního setkání a toho bloku přednášek je vám představit, co je epilepsie, to má jako z pohledu neurologa, pohovoří paní doktorka Amlerová. Zároveň uslyšíte, jaké jsou nejmodernější způsoby zobrazování či případně elektrofyziologie, jak epilepsii diagnostikovat, jak lokalizovat epileptickou tkáň mozku. Takže to vám přednese pan docent Kinchel a pan, pan doktor Janča. No a pak zde uvidíme uh, také, uh, jak se epilepse dá léčit uh, pomocí chirurgické léčby. To je pouze pro vybrané pacienty, u kterých standardní léčba uh, léky nezabírá. A uvidíte. Jak se léčí děčtí pacienti a jak se léčí dospělí pacienti. A na závěr byste uslyšeli něco o tom, jaké jsou výhledy pro ty pacienty, u kterých současná léčba nezabírá, kde současná medicína nemůže těm lidem pomoci, tak jaké možnosti pro ně nabízí budoucnost. Takže ještě jednou vás tady vítám na půdě druhé lékařské fakulty, v krásné nové posluchárně, které se říká Macocha asi pochopíte proč. A pozval bych e, naši prvního řečníka, a to je právě paní doktorka Amlerová z Neurologické kliniky druhé lékařské fakulty a fakultní nemocnice v Motole, která se ve své péči a ve své práci a výzkumu soustředí právě na epilepsii. Co to vlastně je, ta epilepsie? Jak se projevují epileptické záchvaty a proč se právě u tohoto konkrétního pacienta ty záchvaty objevují? Tyto a celou řadu dalších otázek řešíme se svými pacienty během každodenní ambulantní nebo lůžkové péče. A ne vždy jsou ty odpovědi úplně snadné, a ne vždy se nám daří ty odpovědi na jejich otázky nalézt. Důvodem je zejména to, že epilepsie. Není jedno onemocnění. Epilepsie je vlastně skupina chorob, velice různorodých chorob, které se vyskytují prakticky napříč věkovými kategoriemi. Nejčastěji se s nimi setkáváme ve dvou obdobích u malých dětí, kde se projevují hlavně vrozené genetické syndromy, proto ty záchvaty jsou obvykle velké, s poruchou vědomí a s křečemi. A to druhé období je naopak pokročilejší věk, kde se projevuje epilepsie jako akutní symptomatická v důsledku ložiskového postižení mozku. Jako jsou nádory, cévní onemocnění, mozková mrtvice, různé úrazy a podobně. A v tomto případě ty záchvaty jsou spíše ložiskové neboli fokální. Hlavním společným znakem pro všechny ty epilepsie je to, že se projevují záchvaty. Záchvaty jsou vlastně poruchy elektrické aktivity mozku. A já jsem si tady půjčila nádhernou animaci od pana doktora Janči, kde můžete vidět mozek pacienta, který je zaimplantovaný, má v sobě elektrody, kdy tady se rozsvěcuje vlastně ten. Epileptogenní proud v této oblasti, tak jak ten záchvat postupuje pomocí těmi kontakty a jak my potom můžeme vidět, jak se šíří v mozku. Proč ale ta epilepsie vzniká? Těch příčin je celá řada. Jak už jsem říkala, můžou to být genetické vrozené vady, které se potom projeví v poruše funkce toho mozku. Můžou to být různé úrazy. Tady vidíte poměrně rozsáhlé ztrátové poranění v oblasti spánkového laloku. Tadyhle ten mladý muž má poměrně velkou lézi naopak v oblasti čelních laloků, která se projevila epileptickými záchvaty. Mohou to být ale i různé cévní útvary v tom mozku, benigní útvary jako vidíme tady v oblasti, která se jmenuje Inzula, to je část mozkové kůry tady, aha, tady. a ten útvar se jmenuje Kavernom. A nebo jsou to vrozené odchylky ve vývoji mozku, o kterých budeme mluvit ještě později, zejména pan docent Kinchl, jako je fokální kortikální displázie, a nebo hypokampální skleróza, tu máme tady, kdy vlastně se nám ten hypokampus nevyvine tak, jak bychom ho považovali za zdravý, ale je menší a má ob, neobvyklé buňky, které potom jsou zdrojem těch epileptických výbojů. Když si to vztáhneme na Českou republiku, my máme přibližně 11 milionů obyvatel a při výskytu epilepsie z toho vyplývá, že máme asi 100 tisíc pacientů v České republice, kteří mají aktivní epilepsii. Na těchto 100 000 pacientů máme 1100 registrovaných neurologů, z toho 150 z nich jsou děčtí neurologové. Ale pouze 80 lékařů jsou specialisté na diagnózu epilepsie, jsou to tzv. epileptologové. A přestože ten trend je, aby byli dostupní po celém našem území, tak povětšinou se soustředí do center pro epilepsie kde jsme schopni poskytovat komplexní péči, včetně třeba video EEG monitorování, kde ten pacient leží na oddělení, má kontinuálně monitorované EEG a sledují se jeho záchvaty, nebo následně třeba léčbu epileptochirurgickou. V České republice jsou navíc ještě dvě taková speciální epicare centra, což jsou centra napojená na mezinárodní síť. Epileptických, uh, epileptologických center, kdy vzájemně sdílíme ty poznatky, a u komplikovaných třeba pacientů se můžeme i s kolegy poradit. Ty epileptické záchvaty, kdybychom si je chtěli nějak rozdělit, mohou být jednak ložiskové, to znamená, že v tom mozku se vyskytuje něco, co tam být nemá a co je zdrojem dráždění a ten záchvat se potom jmenuje fokální nebo ložiskový. A nebo hned od začátku je do toho záchvatu zavzata rovnou celá ta mozková tkáň. Tyhle záchvaty se označují jako generalizované, to jsou ty velké záchvaty s poruchou vědomí, které si každý asi vybavíte, když se řekne epileptický záchvat. U řady záchvatů se nám ale nedaří najít ten počátek a pak říkáme, že má ten záchvat počátek neznámý a to je potom obtížné třeba v dalších krocích, kdy hledáme tu správnou léčbu. Já bych vám ráda ukázala některé z našich pacientů, které, kliknete mi na to video, prosím, které jsme monitorovali. Vidíte, že tady pacientka spí a tohle je právě příklad toho fokálního záchvatu. Tyhle ty záškuby, které vznikají ve chvíli, kdy je drážděna motorická kůra, kůra zodpovědná za pohyb. Když se podíváme dál, tak ten záchvat může být ale i opravdu velice bizarní. Tady je to spíš o poslouchání, Hlavním projevem toho záchvatu je ten smích, iktální smích, což je velice specifický, vzácný případ, neobvyklý, ale i takhle může vypadat epileptický záchvat. Když se podíváme na toho posledního pacienta, tak to je naopak zase velice častý příznak, který vidíme u pacientů s epilepsií ve spánkovém laloku, ve střední části spánkového laloku kdy oni mývají v úvodu tady to, co se jmenuje oroalimentární automatizmy, takové olizování, přežvikování, vypadá to, jako kdyby najednou měli něco v puse, přestože předtím nic nežvíkali a trvá to poměrně dlouho a je to třeba jediným projevem toho záchvatu. Takže vidíte žádné křeče, žádná porucha vědomí, ale úplně jiné příznaky, které bychom možná nepovažovali za epileptické. Tady vidíte pacienty, kteří jsou u nás monitorováni na klinice. Dostat se k monitorování je poměrně dlouhá cesta, protože pacientů je mnoho a monitorovaná lůžka u nás na klinice jsou zatím pouze tři. A proto je nedílnou součástí toho, když se potkáváme s pacienty i domácí video. Hodně nám pomáhá, když se bavíme o něčem, že nám pošlou to, co se jim děje. Tady slečna má něco, co se jmenuje absence. Má velice vzácný zase syndrom žavon, která je provázena absencemi s rychlými myokloniemi výček. ona v tuhle chvíli neodpovídá, přítel na ní mluví a teď vidíte, že se najednou probrala a je schopna normálně komunikovat. Někdy už to domácí video nám napoví, že se třeba úplně nemusí jednat o epilepsii, protože některé projevy nejsou zcela typické pro ten záchvat. Tady je mladá slečna po tréninku, vrcholová sportovkyně, atletka po závodu, který si úplně nepovedl podle jejich představ. A tyhle záškuby trvaly asi čtyři hodiny. A kdyby to byl epileptický záchvat, tak by k tomu byla celá řada dalších konsekvencí, která ona neměla. nakonec jsme ji zmonitorovali a potvrdili jsme diagnozu neepileptických záchvatů. Co ale dělat, když toho člověka máte před sebou a on má záchvat? Jaká je ta první pomoc pro pacienta s epilepsií? Rozhodně byste neměli bránit těm záškubům. Dřív se doporučovalo vlastně ty lidi třeba silně obejmout a snažit se jim zabránit, aby měli ty záškuby, rozevřít jim ústa, aby se neudusili. Nic z toho není nutné. Vy byste měli nechat toho člověka, tak je strašně důležitá věc, protože rozšiřuje našim pacientům obzory a pole působnosti, protože můžou podnikat věci, které by se třeba dříve obávali. Co se stane, když dostanu záchvat v divadle? Co bude, když pojedu na tábor a budou tam mít záchvat? Co bude, když půjdu na kroužek a budu tam mít záchvat? Co se stane, když budu na přednášce a dostanu záchvat? Proto my vybavujeme pacienty záchranou medikací, která dřív byla velice omezená a byl to jenom rektální diazepam. V tuhle chvíli je odklon od vlastně té formy aplikace, protože je to velice stigmatizující a nepříjemné a asi se shodneme na tom, že nikdo z nás by to nechtěl absolvovat jinde než v domácím kruhu. A i tak je to velice náročné aplikovat cokoliv touto formou někomu, kdo má víc jak 50 kg. Proto je k dispozici něco, co se jmenuje bukolam. A bukolam je vlastně orálně, to znamená do pusy, aplikovaný rostok, kterým my jsme schopni ten záchvat zastavit. Je to krátkodobě působící benzodiazepín, který se okamžitě vstřebá přes tu sleznici dutiny ústní a ten záchvat může zastavit třeba ve fázi aury a nebo uh, po záchvatu může zabránit tomu, aby se rozvinul záchvat další. Je to velice důležité hlavně i u těch pacientů, kteří jsou v takzvané rizikové populaci. Těhotné ženy, malé děti, seniori. Epilepsie je ve většině, téměř ve třech čtvrtinách, dobře kontrolovaná protizáchvatovými léky, ale asi u 30% pacientů se nám toto nedaří a je třeba přistoupit k jiným možnostem. A často zjistíme, že se jedná o vzácné onemocnění, pro která bohužel prozatím nemáme cílenou léčbu. Rozhodně je ale dobře vědět, že ne každý záchvat je epilepsie a přibližně 6 lidí za svůj život může absolvovat epileptický záchvat, aniž by dostali nálepku epilepsie. To je moc důležité, aby člověk věděl a aby i ten lékař, který potom toho člověka vyšetřuje, aby to věděl. Ta léčba má tři základní pilíře strašně důležitá je ta část, která je ovlivnitelná pacientem. Režim. To znamená dobře se o sebe starat, chodit pravidelně spát, dobře jíst, mít dostatečný pohyb, souvislost pohybu střevního mikrobiomu a všech těch věcí, která, které považujeme za zdravý životní styl v dnešní době, už je jasně spojitelná s tím, že dokážu kontrolovat záchvaty. Ve velice vzácných případech je možné Pacienta s určitým typem epilepsie mít pouze na tom režimu a nemusíte mu dávat rovnou protizáchvatové léky, ale jsou to velice vzácné případy. Například, když je ten záchvat provokovaný nevyspáním. Pokud to riziko opakování záchvatu je vysoké, je nutné nasadit protizáchvatové léky, které u třech čtvrtin pacientů zaberou. A u těch, kteří to štěstí nemají, máme ještě další možnosti, a to je epileptochirurgický program, o kterém bude mluvit uh, pan docent později. A nebo metody stimulační, kdy se dá ovlivnit ta iktální aktivita pomocí stimulace bloudivého nervu, ať už v podobě zanořeného stimulátoru, který obtáčí ten bloudivý nerv, nebo pomocí stimulace bloudivého nervu třeba v uchu. Epilepsie je něco, co provází lidstvo po celá tisíciletí. Ty první zmínky vlastně pocházejí z doby tři tisíce let před naším letopočtem na nějakých babylonských deskách. A velice záhy to lidstvo zjistilo, že jednou z možností, jak ji ovlivnit, je chirurgická léčba. Jako tady můžete vidět na tureckých lékařských listech. Ten pohled na pacienty s epilepsií se v době mění. Dřív byli považováni za posedlý dňáblem, nebo že epilepsie a epileptické záchvaty způsobují zlí duchové. Jednoho asyrského démona máme tady na obrázku. Bylo období, kdy naopak ten epileptický záchvat byl považován za spojení s Bohem, božská nemoc. kdy Ta fáze toho záchvatu si lidé mysleli, že v té chvíli dokážou, dokážou ti pacienti nebo ti lidé v záchvatu komunikovat s tou vyšší mocností. V tuhle chvíli, stále i když už jsme o několik století dál, ten pohled na pacienty s epilepsií není úplně jednoduchý. Zažívají spoustu situací, kdy je to pro ně pořád stigmatizující, protože nemohou najít takovou práci, jakoby si představovali, nemohou vykonávat aktivity, jaké by si představovali, protože to okolí má zkrátka strach. A ten strach je strašně mocný a většinou jim znemožňuje, aby vedli plnohodnotný život. Proto vám moc děkuji, že jste dneska přišli a že se chcete vzdělávat a že chcete pracovat na tom, aby i člověk s epilepsií byl schopen vést plnohodnotný život. Já vám děkuji za pozornost. Máme teďka o, o, malinký čas na jeden, maximálně dva krátké dotazy. Buď to pište prosím do četu. Ano, buď to prosím pište chatu, nebo tady někdo má dotaz? Pokud zatím ne, na konci bude probíhat ještě další diskuze. Tamhle pán se nám hlásí, tak já jdu. Počkejte, já vám dám mikrofon, ať si taky užijete. Tak, prosím. Já bych se jenom zeptal, v kolika asi tak procentech, nebo jestli vůbec, ten postižený vnímá, když na něj mluvíme. Tam záleží na tom, jestli během záchvatu je nebo není porušené vědomí, což je u každého záchvatu a u každého pacienta individuální. Pokud víme, že nemá porušené vědomí, tak samozřejmě vnímá. Nejjednodušší trik, jak to zjistit doma, je, že během záchvatu mu řekněte, pamatuj si červenou barvu. A když se ho po záchvatu zeptáte, jestli si pamatoval tu barvu, tak byl při vědomí. Výborně. Tak pokud říká máte ještě jeden dotaz, tak dáme rychle, tak sportovat. Dobrý den, já se chci zeptat, jestli je možné, že člověk třeba prožije jenom jeden ten epileptický záchvat za život a pak už se to jako neobjeví, anebo je už to jako periodická věc? Děkuju. To je velice dobrá otázka. Snažila jsem se to tam zmínit. Jeden epileptický záchvat nerovná se diagnoze epilepsie. Pokud to proběhne a to vyšetření, všechno, které má proběhnout, nepo, nenalezne příčinu, proč bych měla mít zrovna ten záchvat, není diagnoza epilepsie na místě. Výborně, tak já vám moc krát děkuji. Říkám, dotazy budou ještě na konci. A přivítal bych tady pana docenta Kinčla z kliniky Radiologie nebo Zobrazovacích metod druhé lékařské fakulty. Jeho specializací je právě metody zobrazování, zobrazovací metody jako diagnostický nástroj v rámci diagnostiky epilepsie. Děkuji. Já jsem rád, že venku sněží a setmělo se, protože my se budeme koukat na obrázky radiologické. Tak já. Bych to vzal tak jako od základu. Myslím, že nemá cenu ukazovat nějaký. Já, já tam malinko zmíním ještě takové ty věci, které jsou potom jako výzkumné a které jsou poměrně dost složitý i pro radiologickou obec. A zaměříme se vlastně na takový ten základ. Jak se dá poznat v mozku epileptické ohnisko? Tak tady máme takhle dva mozky, jsou ve stejné sekvenci, je to T2 vážená sekvence v koronálním zobrazení. Vidíme tady mozkové komory, kortex. A jeden ten pacient je s epilepsií a má tam epileptogenní ložisko, takový, který hledáme, a jeden pacient ho nemá. Já vás nemůžu zkoušet, protože je to jako strašně podle mě složitý a musí to být nakoukaný a nedá se to poznat, ale uvidíte, že ten rozdíl je strašně malinkatý. Tady tato léze, a teďka ji tady uvidíme ještě, tak to je jedno z ložisek, který můžeme považovat za epileptogenní ložisko. Je to fokální kortikální dysplázie, což je malformace kortexu. Tohle je fokální kortikální malformace vývoje kortexu mozku, fokální kortikální dysplázie typu 2. Ten typ 2 má jednu výhodu, že je většinou na magnetické rezonanci vizuálně detekovatelný, že je vidět. Existují ještě další Tři druhy nebo dva druhy fokální kortikální dysplázy typu 1, to bývá vidět jenom asi v 15%. A pak to jsou další, které se spojují třeba s různou expanzí. Takže tohle my se snažíme těmi našimi protokoly hledat. Je to tady je obrázek od Dáši Maslavy, kde máme vlastně to tež se vidět tady, tady je takhle ten kortex, a pak je tady takováhle linie, to je ta linie, a tady je ten rozšířený kortex, který spojuje vlastně tu lézi s, s tou komorou. Jmenuje se to Transmantle. Proč to vidíme? Proč té magnetické rezonanci jsme schopni tuhle tu lézi, fokální kortikální dysplázi, která je zodpovědná za epilepsii, vidět? Je to vlastně histologická struktura té léze. V té lézi jsou tyto buňky, jsou jiné než normální neurony, jsou to balonové buňky. Tady jsem si dal takovou pomůcku, abych si to nezapomněl. A ty dělají vlastně úplně jinou strukturu té, té obvyklé jakoby histologické kvality toho mozku. Proto my tam tuhle lezi jsme schopni najít díky tady těm hlavně balonovým buňkám a typickým neuronům, které se tady zobrazí. Pokud by tam byla obyčejná nebo normální stratifikace kortexu a bílé hmoty, tak bychom tohle nedokázali. A ty buňky jsou nejenom v kortexu, ale dostávají si tady i v takové migrační linii, kde vlastně ten kortex se od té komory dostával k tomu, tomu, k té kortikální vrstvě, tak tu jsme schopni u té fokální kortikální displázie e, zaznamenat vizuálně. Takhle vypadá e, normální nález stratifikace kortexu mozku. Jsou to vrstvy, které takhle jsou seřazené v kortikální vrstvě, a jsou tam jednotlivé struktury, které takhle definují vlastně ten kortex. Tohle je to, co nacházíme vlastně u té fokální kortikální dysplázie typu 2. Je to chaos, Nejsou tady takovýhle uspořádané ty buňky. My vidíme tady balónové buňky, vidíme atypické neurony. A díky tomu, díky změně hustoty těch buněk, díky glióze, která tam přichází, jsme tu lézi takovýmto schop, způsobem diagnostikovat. Tam, kde je ten profil histologický normální, tak tam žádná léze nebude. Nevýhodou jsou ty fokální kortikální dysplázie typu 1, který vypadají takhle. Akorát ta struktura těch buněk není radiálně nebo tangenciálně, ale oni jsou akorát takhle otočený. Čili oni jsou takhle perpendikulárně k tomu povrchu. Čili ty buňky jsou úplně stejný, ty laminace jsou úplně stejný a nemáme si většinou možnost na té magnetické rezonanci je zaznamenat. Někdy u 15% se tam objeví třeba glióza nebo zmenšení toho laloku, ale jsou to změny velice nenápadné. Co u té magnetické rezonance jsme schopni vidět, a zase se budeme koukat pořád tady na tohle ložisko, tak takhle vypadá normální nález kortex, který je dobře ohraničený proti bílé hmotě a má určitou šíři, o který víme, jak, jaká má být. U fokální kortikální dysplázie, která je epileptogenní zónou, tak je kortex rozšířený. Je to ten podklad, na který jsme se koukali, jsou to ty balonové buňky, je to histologický podklad. O tom je vlastně setřelá struktura nebo kontura nebo hranice mezi tou šedou hmotou a tou bílou hmotou. Tady je ta hranice ostrá, ale tady ji vlastně nevidíme, To se říká blaring. Je to vlastně takový rozpití, jako kdybychom na piják kápli trošku ingoustu a on celkem rozpěje a ta, ta kontura tam není ostrá. A pak je tady toto, co muž se říká transmantl a to je změna, která vlastně jak si sleduje ty neurony, který z místa germinální matrix, která byla v okolí postranních komor, tak doputovávala do oblasti tvorby toho kortexu. Ona se někde v tom místě buď zarazila, nebo nějakým způsobem tam zanechala stopy. Takže tohle my hledáme na magnetické rezonanci. To jsou ty změny, které můžeme vidět. A paní doktorka tady krásně ukazovala ty druhy těch epilepsí. Tady to je část, kde nám funguje farmakoterapie. A pak máme tu část, asi je to jedna třetina, plus minus přibližně, která je farmakorezistentní, ta nereaguje na tu epilepsii a ty paci ne, na tu léčbu. A některé z těch lézí, nebo některé z těch epilepsí mohou mít lézy, která se dá najít vizuálně nebo nějakými dalšími metodami. Tam je potom na místě epileptochirurgie, o které bude mluvit pan docent Libí. My se snažíme těmi zobrazeními vlastně tuhle tu malou část trošku zvětšit. Aby ty lidi měli větší šanci k tomu nalezení toho ložiska. protože to je jejich šance? Šance k nalezení ložiska, protože pokud se odstraní ložisko v, s nejmenšími si, následky motorickými nebo s nejmenšími následky senzorickými, tak ten pacient má šanci na vyléčení v nějakém určitém procentu nebo převedení na tu farmako, účinnou farmakoterapii. Tady zase vidíme tulézy, čili my se snažíme těmi našimi protokoly magnetickou rezonancí je přizpůsobit tak, abychom tyto léze vizuálně, zatím budu mluvit o té vizuální, byli schopní detekovat. A ta úspěšnost je vyšší u té fokální kortikální dysplázie typu 2. A se podíváme do historie. V historii, jak vypadalo zobrazování mozku. Tak zobrazování mozku v roce 2019 i v roce 2027 bylo nepřímé. To znamená, do mozku, do mozkových komor se aplikoval vzduch a ten vzduch, to je ta pneumoencefalografie, nepřímo naplnil vlastně komory. A na základě toho jsme byli schopni usuzovat, jestli, nebo lékaři byli schopni usuzovat, jestli ty komory jsou třeba někam posunutý. A tak se usuzovalo nepřímo na to, jestli třeba v hemisféře není nějaká expanze nebo jak ty komory vypadají. Angiografie nám ukáže cévy, ukáže nám tady je vidět, že je tam podaná kontrastní látka do cévy, ale zpočátku pro zjišťování nálezů na mozku sloužila proto, aby se zjistilo, jestli ty cévy zase nejsou někam posunutý, že v té mozkové tkáně třeba nějaká expanze, léze, nádor. Ale jistě si dokážeme představit, že bychom fokální kortikální dysplázi, to, co jsme tady hledali, jako poměrně složitě nenašli. První CT vypadalo takhle, CT se vůbec na e, zjišťování fokální kortikální displázie. A nemluvím tady o těch dalších epileptogenních lézích, který může být nádor, může to být kavernom, jak ukazovala paní doktorka a podobně. Fokální kortikální displázie se na CT najít nedá. Tohle je magnetická rezonance, která poprvé na mozek byla použita v roce 1978. Ten náběr trval asi tři čtvrtě dne. Takže tři čtvrtě dne ten pacient musel ležet v tom přístroji a nabíral se takovýhle dález, kde je to obrovsky převratná věc, akorát zase bychom tady, jsme tady schopni zjistit asi komory a že, že to je teda mozek. Trošku se to podobá tomu CT. V dnešní době máme už možnost eh, zavádění epileptologických protokolů pomocí magnetické rezonance. Ta magnetická rezonance má vysokou tkáňovou rozlišovací schopnost a tady ta nám pomáhá zjistit eh, ta ložiska. My jsme je rozdělili na takové základní generace, první, druhá, třetí, čtvrtá generace. Ta první generace, kde se pořád ještě někde používá, asi tak okolo roku 2000, je to základní portfolio sekvencí t1, T2, které se používá i na normální zobrazení mozku. Netrvá dlouho, dá se zvládnout za 15 minut. Ale ty řezy mezi jednotlivými sekvencemi, jsou okolo 5, 4 mm. A tím pádem ta oblast, která je mezi je tím přístrojem nějakým způsobem dopočítaná. Takže nevidíme úplně přesně tu lézi, kterou bychom potřebovali vidět. Převrat přišel s posunem techniky, kdy někdy okolo roku 2016 a dál se zavedly 3D sekvence. 3D sekvence u, těch, u té magnetické rezonance znamená, že nasnímáme základní data v sagitální rovině, Jich asi 170 obrázků. V sagitální rovině se to snímá proto, protože hlava je nejmenší laterolaterálně, takže to trvá nejmenší čas. A pak se zrekonstruují do všech ostatních rovin. Takže my uděláme sagitální rovinu a ta potom automaticky se přepočítá do koronální a do axiální roviny. Je to bez ztráty e, informace, protože ty řezy jsou buď milimetrové nebo submilimetrové. Z každého jednoho toho, té jedné sekvence nebo té jedné roviny vznikne 170 obrázků. 170 obrázků tady, 170 obrázků tak, 170 obrázků tak v jedné sekvenci. A pak jdem na druhou a na třetí a na čtvrtou, čili těch obrázků je strašně moc. A radiolog má jenom dvě oči většinou. Tak o tom budu mluvit za chviličku. A ta čtvrtá generace, to je to, co tady zmíním krásně, krátce, to jsou vlastně postprocessingové metody, kdy tady ty nazbíraná data, když už je máme nazbíraná, tak je zkoušíme využít tak, částečně zaměstnáním něčeho, co se dá říct jako umělá inteligence nebo počítačovým postprocessingem, aby nám ty místa zesílení kortexu, blaringu a podobně pomoh ukázat. On neudělá diagnózu, ale toho radiologa naviguje do místa, jestli ho třeba náhodou nepřehlídnul a podobně. Takže to spojení je magnetická rezonance, stříte slovem zobrazení a potom tohle, co vidíte na hlavě tady té slečny, je cívka. Já nevím, jestli z vás už někdo byl na magnetické rezonanci mozku, tak na hlavu se vlastně nasadí taková jako helma a ta helma, to jsou cívky, které snímají vlastně ten signál z mozku. Čím víc je tady kanálů, tato cívka má 64 kanálů, tak tím ten obrázek pak je takhle detailnější a podrobnější. Ty cívky existují 20 kanálů, 8 kanálů a 30 kanálů nebo 32 kanálů, ale tato 64 kanálová cívka nám vlastně zařídí, že ten mozek vidíme nejpodrobněji, ale všechno je to za cenu času. Trvá to prostě díl že my tady těmi sekvencemi vlastně jdeme proti moderní době. Moderní doba zrychluje. Moderní doba chce mít všechno strašně rychle hotový, chce mít i tu diagnózu rychle hotovou. My se vlastně tady vracíme zpátky k té medicíně. My se vracíme k tomu, abychom vyšetření trvá díl, ale je potřeba mu taky větší čas věnovat. Zatímco klinik by měl věnovat pacientovi ten čas a dívá se na něj zvenku, my chceme tomu pacientovi věnovat taky čas, i když se teda na něj díváme zevnitř. Tady je zase příklad těch dvou protokolů. Tohle je protokol po 5 mm, tohle je protokol po tom submilimetrovém rozlišení. Je to stejný pacient, jenom ty sekvence jsou rozlišené. zase nebudu zkoušet, kde ta léze je, ale tady tu oblast bychom považovali za úplně normální při vyšetření ve 4 nebo 5 mm. Tady tu oblast už považovat po tom 1 mm nebo v submilimetrovém rozlišení nebudeme. Zde je fokální kortikální displázie, je tu rozdíl mezi tou pravou a levou stranou. Tady bílá hmota je takhle krásně tmavá, tady je setřelá. To je další blaring, který nám ukáže a bez dopracovat. Takže je potřeba udělat zase sekvenci, která je důležitá. No a tady už pro pana docenta eh, Libího který to bude mít určitě daleko se, lepší zobrazení je. Ukázka toho, že potom tady při odstranění té lézy ten pacient má šanci na, na, na nějaké vyléčení nebo zlepšení vlastně jeho prognózy. Z toho normálního protokolu by tady nebyla. Co nám trošku někdy může vadit, jsou rovnátka. Rovnátka vám nesrovnají magnetický rezonanci ty zuby za půl minuty. <laughs> To, to všechno jako podařilo vyléčit v tu chvíli. My většinou toho ortodoncistu vyzveme, aby sundal takový ten drátek, ale ty nalepený, které jsou takový ty zámečky, které jsou poměrně drahé, tak ty tam můžou zůstat. Ale někdy nám udělají takovýhle artefakt a když si představíte, že by ta léze byla tady, tak ta nehomogenita magnetického pole je taková, že se musí pak zvážit, jestli je důležitější mít ty rovnátka, anebo za tu cenu, která vím, že je jako u těch ortodoncistů vysoká, tak je prostě sundat a podívat se na ten mozek podrobněji. Tady ten protokol je v tom epileptickém, to je to naše známé ložisko, jak jsme se na něj dívali a tohle je taky protokol, který je někdy zařazený, my je, je, tady nemáme. Je to stejný pacient, stejný řez, je tam trošku artefakt, pohybový artefakt a tady by šla ta lézer docela dobře přehlídnout. Co, K čemu vede to přehlídnutí té léze nebo ne, nehodnocení? Ten pacient zapadá do ranku tzv. E, magnetická rezonance nelezionální. To znamená, že vlastně my nemáme tu možnost nějakým způsobem ukázat ten snímek třeba neurochirurgovi, aby tomu pacientovi mohl pomoct. Oddaluje se to a tím pádem ta epilepsie může trvat delší dobu. Nebo pohybové artefakty. Stačí, když ten pacient se malinko zahýbe během toho vyšetření, vzniknou takovýhle pohybové artefakty, který toto místo znehodnotí. Když pak vyšetříme ještě bez pohybových artefaktů, je tu vizi, že se tady splází. Pokud bychom měli jenom tady tu sekvenci a nezopakovali ji, tak ji popíšeme jako v terénu pohybových artefaktů, pravděpodobně léze není. Čili je to zodpovědnost i toho týmu, který vyšetřuje. Proto my máme na druhé lékařské fakultě studenty, jsou součástí EasyMR týmu, který je to, studenta, je to skupina dobrovolných studentů, která doprovází hlavně děti, kteří jsou takový hraniční mezi anestézií a mezi neanestézií, anebo se prostě toho vyšetření bojí. Pod takovým heslem strach na magnet nepatří, oni doprovodí toho pacienta, den předtím se seznámí s rodičem a s tím pacientem, oni většinou ti malí děti mají větší tendenci věřit cizímu důvěryhodnému člověku než rodiči. Když rodič řekne, Nen, není bát se čeho, že jo. Ale co to je, čeho se nemá bát? Když ten stroj je obrovský, on dělá rámus, musím být v nějakém tunelu, kdo ví, co tam ukáže. A tady ten student to absolvovalo to vyšetření. On si ho vyzkoušel, ví, jaký je tam hluk a co to dělá, a může si s tím člověkem promluvit, pak ho doprovodí na to vyšetření. A protože my o každé té sekvenci máme záznam, jestli byla s artefakty nebo bez artefaktů, tak víme, že to skutečně pomáhá. Do současné doby se nám běží to asi tři čtvrtě roku a asi sedm dětí už jsme vyšetřili bez potřeby celkové anestezie a ty obrázky jsou perfektní. A krátce k postprocesingu. Postprocesing je to, co by nám mělo pomoct. Když má radiolog unavený oči, tak potřebuje vytipovat ty místa dopředu, na který by se měl podívat. Je to tak, že vlastně, když si ten obrázek rozvětšíme, roz, tak celý ten obrázek je složen z miniaturních kostiček. Jsou to voxly, jsou to takové jakoby kostičky, v kterých se dá měřit ta intenzita. Na základě té intenzity jsme schopni zmapovat, jakou intenzitu má kortex, jakou má intenzitu bílá hmota nebo komora a jestli tady je třeba ten blaring, jestli ten přechod není úplně ostrý. Potřebujeme pak ještě zprůměrování mozku. Každý ten mozek u každého člověka, dítě větší bude vypadat jinak. Určitou, určitým algoritmem my potom jsme schopní ten mozek u někoho zvětšit, u někoho zmenšit a přetáhnout do takzvaného templateu, což je vlastně normální mozek. Normální mozek, takový, který vypadá tak, jak by mozek vypadat měl. Čím víc těch mozků sem přichází, tak vlastně tady ta léze, nebo tady ta, tady ta, tady ta, tady ta struktura toho templateu je pevnější s tím templatem, což je takový tak si obraz normálního mozku, který je, ale je sprůměrovaný, statisticky se pak srovnává ten pacient, který může mít nějakou lézi. Takže jsme schopní vytipovat, kde ten kortex je jinak vypadající, kde jinak vypadá bílá hmota a podobně. A to nám pomáhá třeba tady. My umíme matematicky oddělit od sebe šedou a bílou hmotu. Když si oddělíme jenom šedou hmotu, tak víte, že ten vypadá to jako oříšek, vždycky je tam taková spousta těch girů a, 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 a sulků, tak my si ho matematicky nafoukneme, aby byl vlastně insuflovaný a pak zjišťujeme, kde ta šíře toho kortexu mozku je větší nebo menší. To se promítne do no, normálně nasnímaného mozku a pak se to srovná s tím templatem. A ukáže nám to některé místa, které nám řeknou, ano, tady ten kortex vypadá jinak. Ten přístroj neřekne, tady je displázie, ale řekne radiologovi, podíval se sem, podívej se ještě sem. Čili je to taková, jako, jako taková bezpečná zóna. To se potom dělá u toho blaringu, to znamená, to je to rozostření, kdy zase máme template, čili ten atlas, vlastně spousty mozků, které nám ukážou to rozostření pustíme ho, ten program na tenhle, ten mozek a on nám ukáže tohle, tohle a tohle. Radiolog se podívá zpátky a pak řekne, ano, tohle je to ložisko, pardon, tak tohle vypadá, že bude ta displázie. My vlastně v rengenu, v radiologii, v magnetické rezonanci vidíme tohle. My se chceme ale dostat i na to, co na povrchu toho jabka prostě vidět není. My nemáme šanci už to vizuálně detekovat. Jsou to metody difuzní a metody měření tenzorů difuze, kdy jsme schopní na podkladě mikroskopických změn zjistit, jestli ty tenzory difuze probíhají tou tkání normálně, nebo jsou někam defigurovaný, protože tkání, která bude postižená, vysplází, bude nějakým způsobem malinko defigurovaná. Každé to epileptické ložisko není samostatně, ale je ve spojení s dalšími strukturami mozku. To jsou sítě, které zase můžeme zjistit funkční magnetickou rezonancí. A to je ten směr, kam bychom se chtěli v té magnetické rezonanci pohybovat. Tedy hledáme toto, tu fokální kortikální displázi typu 2, ale co bychom chtěli nalíst, chceme nalíst něco jiného. Ta epilepsie nemusí být způsobená nebo nezahrnuje jenom toto ložisko, ale jsou to další oblasti, který jsou to třeba zóna funkčního deficitu, zóna symptomatogení, to je tak, jak se ten pacient při té epilepsii projevuje, jak tady ukazovala paní doktorka. A toto všechno dává dohromady vlastně tu, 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 tu představu o tom, jak, to, jak ta zóna vypadá. Protože čím je ta zóna lépe a přesněji odstraněna za podmínek toho, že tam není senzorický ani motorický deficit, tak ten pacient má šanci na vyléčení. A poslední obrázek. Je to multidisciplinární tým, je tam, jsou tam neurologové, který samozřejmě ale musí i vědět, jaký vyšetření indikovat a my chceme co nejlíp připravit toho pacienta pro případnou možnou léčbu chirurgickou, když je tam to štěstí. Spolupracujeme na vývoji protokolu, my ty protokoly nevyvíjíme jenom tady, ale jsou to různé, různá centra, která jsou po světě, a s Karlovou univerzitou a s Epirekem spolupracují. My dostáváme sekvence, které tam vyvinou třeba před dvěma, třema měsíci a my na základě vědecké smlouvy můžeme ty sekvence zkoušet tady a zjišťujeme, jak pomáhají pacientům. Zda by mohli pomoct pacientům. Lékař studoval medicínu proto, aby mohl pacientovi pomoci. Ne kvůli tomu, aby měl prestiž nebo si vydělal víc peněz. A tohle je tým, který mi pomohl tu přednášku sestavit lidi, kteří se dívají na ty obrázky a pak lidi, kteří nám připravují ty substráty, abychom vlastně měli na co se koukat, aby nám to pomohlo. Je tam jak ta EZMR, je tam spolupráce s Epirekem a s, velice si ceníme spolupráce s kliniky. Já vám děkuji za pozornost. Tak děkujeme, pane docente, za krásnou přednášku. Ještě nám neutíkejte, kdyby tady byl ještě nějaký dotaz. Takže měli jste možnost alespoň krátce nahlédnout do práce neuroradiologa, ale zároveň jste, co ta bych tady zdůraznil, je ta význam té multioloborové spolupráce. Tak, máte někdo nějaký dotaz? Nebo v že by byl dotaz? Klidně pište. Ano, je to cajk, tak to asi nebude k tomu, ale... Nahoře koukám, ale to ještě předchozí, tak to necháme na potom. Ale má někdo, chce se dotaz zeptat, pana docenta? Tak pokud ne, tak si zatím dotaz rozmyslete a poprosil bych pana doktora Jančů, který, jak jsme řekli, že tady je multioborový tým v rámci epileptologického výzkumného centra EPEREC, který se právě díky té spolupráci snaží posouvat ty hranice diagnostiky a léčby epilepsie a aby pacienti zde v České republice celosvětově v Motule měli nej... dostupné, nejlepší možné diagnostické a léčebné postupy, tak pan doktor Janča zde právě reprezentuje bioinženýrskou nebo to, bych to řekl, technickou část toho týmu a bez techniků by se současná a fyzikomatematiků by se současná medicína vůbec neobešla a pan doktor na to má krásný citát o Hippokratovi. Netuším. Kdyby věděl, jak bude by medicína, jak to bylo, kdyby Hippokrat věděl, jak bude vypadat medicína, tak by byl inženýrem. Je to možné. Tak. To tak. A já vždycky říkám, že kdybych věděl, čím budu pracovat, tak studuju medicínu a ne inženýrství, takže... Takže záleží asi na úhlu pohledu. Já bych vás tady chtěl přivítat všechny, chtěl bych podat děkovat předřečníkům, kteří mi ušetří spoustu práce a možná i vysvětlování. A já se vám zkusím dneska říct úplně ve stručnosti, protože samozřejmě to ombor je mnohem širší, než dovoluje tady ten čas. A to, jak se projevuje epileptická tkáň a jak ji můžeme zaměřit i mimo třeba ty obrazové, obrazové informace. Takže um, mým hlavním oborem je analýza elektrické aktivity mozku a mozek je vlastně obrovský nejsložitější systém ve vesmíru, teda známý nejsložitější systém, který obsahuje odhadem 86 miliard neuronů. A neurová buňka umí střílet um, um, impulzy elektrické a zároveň je to všechno propéno do velké sítě, takže když se nám takhle spolu komunikuje velké množství neuronů, tak my v okolí těchto neuronů jsme schopni měřit elektrické napětí nebo elektrický potenciál. No a uh, tento potenciál jsme schopni měřit vlastně voltmetrem. A to, tento potenciál, který se vyvíjí v čase, potom my vidíme jako EEG, což jsou křivky, které vlastně reprezentují napětí, které se vyvíjí v čase. Samozřejmě v medicíně nepoužíváme takový voltmetr, protože ty naše signály v mozku jsou asi 10 tisíckrát až 100 tisíckrát slabší, než je napětí tuškové baterie. Nicméně ty citlivé voltmetry vlastně měří takhle elektrický potenciál mezi dvěma body na mozku a my těch bodů můžeme měřit mnohem víc. V té klinické praxi se setkáváme se základním měřením, který používá takovouhle čepici, na které je 21 elektrod, mezi kterými my jsme schopni měřit to napětí. A vlastně na tomhle schéma to ukazuje, kde jsou ty elektrody ve vztahu k mozku umístěny. Takže to zahuštění nebo ta pozice těch elektrod není příliš hustá, nicméně dostatečná na to, aby nám řekla aspoň základní informaci o tom, odkud třeba ten, kde ten záchvat vzniká, nebo ta patologická aktivita. Ale jako v oblasti, třeba jestli to jde spíše z čela, ze spánkové oblasti, zprava, zleva, ale neřekne nám přísně, přesně to malé ložisko, které bychom třeba mohli vidět na magnetické rezonanci. Pokud ale chceme vidět ten snímek více detailněji, tak můžeme použít takzvané high density EEG, což je vlastně úplně stejný princip, který ale používá až 256 kontaktů. A když to skombinujeme s informací z magnetické rezonance o tom, jak ten mozek vypadá, tak matematicky dokážeme dopočítat zdroj, odkud nám ta aktivita pravděpodobně vychází na povrch. Nicméně u našich pacientů, a já se budu zabývat tou epilepsí lezionální, které potom indikujeme k tomu epileptochirurgickému výkonu, tak tato oblast je i tak příliš velká a potřebujeme to vidět ještě mnohem detailněji. A v těch případech my si můžeme zavést intrakraniální elektrody, což jsou takové podlouhlé, skoro si to představit jehličky, které přes návrt vlastně v lepce zavedeme přímo do těch struktur, kde předpokládáme, že by to ložisko mohlo být a ověříme si, jestli tam ta abnormální aktivita z těch patologických buněk a z té patologické organizace abnormální kůry, kterou tady zmiňoval pan doktor Kinchel, jestli tyhle ty buňky opravdu generují tu abnormální aktivitu. No a jak vlastně funguje epileptochirurgická léčba? Pan doktor už nastínil, že hledáme tady tuhletu lézi, která je vidět na magnetické rezonanci, nicméně ta primárně nemusí způsobovat i záchvaty. Většinou je to tkáň, která třeba těsně nasedá na tu lézi nebo částečně se překrývá. A zrovna odstranění chirurgické léze a té tkáň, která generuje záchvaty, říkáme ji epileptogenní léze. Tak když se chirurgicky odstraní, tak pacient je nadále bez záchvatu a je vyléčen. Nicméně v mozku není nic navíc, a i ta záchvatová tkáň nám těsně naléhá na zdravé oblasti mozku, které jsou vysoce funkční, které třeba zpracovávají zrakovou informaci, umožňují nám mluvit nebo hýbat končetinami, a ty naopak musíme ušetřit a vyhnout se jim. No a v, my vlastně, když máme pacienta, tak se dělá různá baterie vyšetření od té magnetické rezonance, funkční magnetické rezonance. Je to to vyšetření pomocí toho povrchového EEG, kde se dává ta čepice na hlavu, ale jsou to i třeba neuropsychologie, která nám může říct, kde ten pacient má nedostatky v nějakém kognitivním výkonu a dále nás to může nasměrovat. A vznikne nám tedy velmi široká oblast, která ale bude obsahovat tu epileptogenní zónu. Takže je to taková je to ten podezřelý, který my si potřebujeme ověřit, jestli to tam opravdu vzniká a kde je hranice. Takže si zavedeme ty intracerebrální elektrody, implantujeme si elektrody do těch podezřelých oblastí a jsou to elektrody, které mají tloušku menší než milimetr a vlastně obsahují na sobě tady takovéto plošky, válečky kové a to jsou ty nahrávací kontakty z každé téhleté elektrody. My vlastně potom měříme tu křivku EEG, kterou pak hodnotíme. No, a jak potom takový signál vypadá? Tak tady je ukázka asi 100 kanálů, pacient je při plné vědomí teda má zaimplantované ty hluboké mozkové struktury a vidíme tady různé vlnky, které se mění v závislosti na tom, jestli nám pacient spí nebo bdí, jestli je relaxovaný nebo nad něčím přemýšlí. Závisí to taky, v jaké oblasti mozku ta elektroda nahrává, ale vlastně pacient nemá záchvat. Nicméně v detailu už můžeme vidět, když se zaměříme, tak jsou tady oblasti, kde se začnou objevovat takzvané interiktální výboje. Jsou to takovéto špičky, které můžou napovědět, že i, mimo záchvat se tady děje něco abnormálního a ta tkáň za určitých podmínek by byla schopná generovat epileptický záchvat. Takže to je to ten náš podezřelý, na, který se můžeme, na se můžeme zaměřit. Vlastně zdravý mozek, ty neurony mezi sebou komunikují nesynchronizovaně. Jeden pošle impuls do dalšího, ten pošle do dalšího. Ale ve chvíli, kdy je ta organizace té kůry nějak změněná, tak ty neurony umí odpálit ten impuls na jednou synchroně. A my to potom vidíme jako ten výboj. Co je ale mnohem důležitější, zejména pro kliniky, tak je hodnocení epileptického záchvatu. To znamená určit to místo, kde ten záchvat iniciálně vznikne a kam se potom postupem času rozšiřuje. A právě ta oblast, kde ten záchvat vzniká, tak je to nejdůležitější, co je potřeba potom chirurgicky odstranit. Takže tady znázorněno, tady nám začne v téhle té drobné oblasti záchvat a ten se potom rozšíří do této oblasti, do této oblasti a po několika sekundách už se třeba objeví v celém mozku a mluvíme o takzvané sekundární generalizaci, když tenhle termín už se dnes nepoužívá. No a jak se vlastně EG hodnotí? Tak e, epileptolog vlastně hodnotí ty křivky vizuálně. Pacienta monitorujeme po dobu jednoho týdne, máme tam desítky až stovky kanálů, takže to je extrémně časově náročné. E, v, vyžaduje to obrovskou zkušenost toho neurologa, aby nic nepřehlédl, nic nepocenil, ale zároveň, jak je těch informací strašně moc, tak se prostě přirozeně přehlíží takové drobné detaily, které v určit, za určitých podmínek můžou být důležité. No a mým oborem je počítačové zpracování signálů, které umožňuje kvantitativní hodnocení. To znamená, my umíme zdetekovat třeba ty jednotlivé výboje a spočítat, v kterém kanále jich kolik a ukáže nám to, že třeba ten, tahle ta oblast mozku je aktivnější než jiná. Umí digitální zpracování signálu, různou filtraci signálu, ale taky dneska moderní strojové učení a umělou inteligenci, podle Pomocí které dokážeme hledat i složité vazby mezi těmi signály, které jsou v různých oblastech mozku. No, ale co je nevýhoda počítačového zpracování? Počítač neví, co je to pacient. On neví, jak se ten pacient cítil, jaké mu byly podány léky, jestli nějak ten jeho aktuální stav není ovlivněn. Takže je potřeba skombinovat tady tyhle dvě výhody, obou hodnocení toho, osobního lékařského a toho objektivního počítačového a vytvořit něco, čemu říkáme expertní systém. Je to vlastně terminátor, který vlastně je neúnavný a umí, umí najít to, co my hledáme. No a já jsem si tady jenom třeba na ukázku vzal výsledek detektoru, který právě hodnotí ty interiktální výboje, ty ostré transienty, které vypadají nějak takto. A je to z týdenní monitorace, takže to analýza několika milionů takových výbojů. A ty červené oblasti nám ukazují, že tam těch výbojů bylo nejvíce. A my už z dalších prací víme, že tam, kde se těch výbojů objevuje nejvíce, tak je to většinou v těsné blízkosti toho místa, kde nám potom vznikají záchvaty. A co víc, my se dokonce můžeme podívat na charakteristiku té aktivity, které v těch jednotlivých kanálech se objevují. Nejenom počet těch výbojů, ale taky třeba schopnost umět ty výboje takhle speriodizovat do takzvané sekvence repetitivních výbojů. My můžeme měřit, jestli se tady ty výboje objevují periodicky nebo naopak náhodně. A když hodnotíme zase zpětně na skupině pacientů, jak vypadali pacienti s tou fokální kortikální dysplází typu 1 a 2, tak máme statistický model. Takže když máme potom nového pacienta, tak ho porovnáme za statistickým modelem a dokážeme už na základě vlastně elektrofyziologických charakteristik odhadnout, co potom patolog uvidí pod mikroskopem po resekci. Ta předběžná znalost, jestli se bude jednat o pokální kortikální displázie jedna nebo dva je pro nás důležité při plánování rozsahu resekce, a to zejména u pacientů, kde ani pan doktor Kinchel nenajde tu relezi na magnetické rezonanci. Dalším velkým oborem a takovým trendem je pohled na mozek jako na velkou neuronovou síť, kde komunikuje vlastně všechno se vším. No a my z toho základního principu víme, že oblast, kde která způsobuje vlastně epileptické záchvaty, tak je tou zdrojovou oblastí, z které se potom šíří ta patologická aktivita do okolí. Tak ta aktivita, která se šíří do oblasti, a tomu říkáme pasivní šíření. No a my vlastně na základě těch křivek, které my měříme, tak zase matematicky dokážeme porovnat a zjistit, odkud se šíří informace kam. Můžeme si to představit, že máme dva telefonisty, kteří vlastně jeden mluví do, do mikrofonu, druhý do sluchátka. A my jako vnější pozorovatel na obou dvou koncích uslyšíme ten samý zvuk a nedokážeme odlišit, jestli to jde od mluvčího nebo od reproduktoru. Takže vizuálně, tak jak hodnotí klinik, tak vidí tyhle ty signály vlastně totožné. Ale my zase počítačovou analýzou dokážeme změřit nepatrné časové spoždění a z toho odhadnout, kudy se nám ten signál šířil, a vlastně sestavit takhle mapu té epileptické sítě. No a když se potom vrátím tady k tomu záchvatu, tak vlastně v každý časový okamžik si můžeme sestavit topologie sítě, a tahle ta topologie mi říká, že to je ta normální, ta zdravá, kdy pacient nemá záchvat. A když potom porovnáme topologii během záchvatu, tak vidíme uzly, to jsou tady ty tečky, které reprezentují jeden z těchto kanálů. Tak vidíme, že tyhle ty uzly začínají komunikovat jiným směrem. Začíná se ta aktivita šířit nějak abnormálně. A na základě toho my vlastně zase dokážeme zobrazit ve v kontextu s magnetickou rezonancí, kde jsou ty horké zóny, odkud nám ten záchvat vzniká. No a aby nebylo dost jenom teorie, tak vždycky potěší ta, ten příběh ze života a kdo má rád detektivky, tak to v podstatě většinou taková detektivka je. Tak já jsem tady vybral pacientku z loňského roka, je to sedmiletá dívka, strašně milá, malá baletka, jinak zdráva. Nicméně v pěti, letech se u ní roz, v pěti letech u ní začaly záchvaty a ty záchvaty byly opravdu závažné, velké, měla je tři až pět za den. Ten záchvat začínal nejprve takovým podivným lechtáním v levé ruce, postupující do hrudníku, poté se pacientka začala smát a poté ztratila vědomí, spadla na zem a dostala takové ty velké křeče, opravdu ošklivý záchvat. Ta semiologie ukazovala, že by to mohlo být někde v pravé hemisféře, v oblasti frontocentrální, cingulární, to znamená uvnitř hlavy, po hodně v hloubce, na pravé straně a někde v téhleté oblasti. Bohužel vyšetření magnetickou rezonancí, které nám hodnotil pan doktor Kinchl a neměl unavené oči, díval se na to několikrát, tak bohužel tu lézi nenašel. Takže my jsme doplnili další vyšetření, protože z té semiologie jsme věděli, že tam někde ta léze je, ale prostě nejde moc vidět. Takže jsme udělali vyšetření pomocí toho high density EEG. To je ta čepice, která má těch hodně elektrod. No a ta nám ukázala někam do téhleté oblasti, což sedí s tou semiologií. Udělali jsme další vyšetření obrazové, které nám ukazuje, jak se mění prokrvení mozku těsně po záchvatu. Tady to ukázalo taky do té střední oblasti, ale trošku níž. Další vyšetření, které nám ukazuje metabolismus cukru, uh, fluorodeoxiglukózy, pozitronové emisní tomografie, tak zase ukázalo někam doprostřed. Takže máme tady různé vyšetření, které ukazují někam do podobné oblasti, ale ne společně do jedné. To vyplývá, že nejde stoprocentně určit na první dobu dobrou, kde by ta léze mohla být. U těchto pacientů my potom indikujeme vlastně zavedení těch nitrolebních elektrod, tak aby jsme si zmapovali, tady je to z bočního řezu, tady místa, kam zavedeme elektrody, aby jsme měli zmapovanou celou tuhletu meziální oblast a samozřejmě směřujeme Takhle přes další ty vnější struktury. A tady je zhruba znázorněno, kam všude ty elektrody šly. No a po několika dnech monitorace se začal malovat takový ten černý scénář, protože to EEG bylo tak strašně složité a ten výsledek začal být nejednoznačný. Ty záchvaty se velmi rychle šířily do všech elektrod velmi rychle. Pravděpodobně to vypadalo, že by to mohlo být opravdu tady někde z té meziální části, ale šíří se to opravdu rychle, strašně ven. Zároveň některé, některé třeba ty interiktální výboje ukazovaly, že by to mělo jít úplně odinut, takže ty výsledky byly protichůdné. A v těchto situacích už začínají trošku do tuého, protože u takových pacientů by to směřovalo k rozsáhlé resekci, což by znamenalo, že pacient by potom mohl mít velké kognitivní deficity, nemohl se třeba hýbat, což je kontraindikace vůbec té operace. Je to ve velmi významné oblasti mozku, ale na druhou stranu zase pacientka má tři až pět závažných záchvatů za den, které by určitě nepomohly k kvalitě života. A v sedmi letech by to pravděpodobně zastavilo i kognitivní vývoje a třeba by i inteligenčně mohla jít dolů. Takže stálo by tady jako řešení horší nebo ještě horší. Takže někdy jako rozhodovat za lékaře opravdu, opravdu teda stítit se do lékaře, který se má rozhodnout v takových situacích, je velmi těžké. Naštěstí tohle byl začátek monitorace a my jsme mohli doplnit další vyšetření, mezi které patří i jiné klinické, ale já se vrátím k té matematické analýze. No a... Nám právě hodnocení toho počátku záchvatu ukázalo, že ty záchvaty vznikají tady, pak se šíří teprve do té meziální struktury a až odsud se šíří do té celé, do té celé hlavy. Tuhle tu teorii nám vlastně potvrdil i výskyt interiktální výbojů, které taky maximum mělo zde a i ty výboje se vlastně šířily tímhletím směrem. Tohle je třeba podmět, který upozorní na to, pojďme vzít znovu ty snímky a pojďme znovu přehodnotit tady ty podezřelé oblasti, jestli na těch snímcích z rezonance a z další vyšetření něco nenajdeme. A opravdu, když jsme se zaměřili třeba na ten metabolismus glukózy, tak jsme tady ten malý hypometabolismus našli. A tohle je ten impuls, kdy se vrátí zase celá ta baterie, ať už radiologů, neurologů, znovu na začátek, Změní tu hypotézu a najednou všechny ty ozubená kolečka do sebe zapadají a vystane z toho ten finální závěr, který určí, ano, budeme resekovat tuhletu oblast a zde by měla být léze. Takže takhle to vypadá na 3D modelu mozku. Tuhle pacientku pak odoperoval pan doktor Líbí? což se mu velmi povedlo. Je to krásná operace, pacientka je aktuálně co vím bez záchvatu, bez motorických deficitů nebo možná nějaké drobné, které rozsvičí. Nakonec se ukázalo, že tam byla velmi drobná léze, fokální kortikální displázie typu 2B. Pan doktor říkal, že ty na rezonanci většinou vidíme. Tohle byl případ, kde opravdu nešla vidět. Až třeba po tom přehodnocení by se řeklo, jo, může tady něco být, ale při tom prvním hodnocení vlastně by za to nikdo ruku do ohně nedal. No, a já bych chtěl na tomhle vlastně posledním slajdu demonstrovat, o čem celý ten epileptochirurgický program je. My jsme ta kočka, která hledá myš. Na první pohled tu myš pravděpodobně nevidíte. Je někdo, kdo ji ještě nenašel? Jo, sedí tady na kole. Ve chvíli, kdy já vám ji ukážu, tak ji najednou vidí všichni ale na začátku to může být nejasné. A to je vlastně celý ten program té epileptochirurgie, kdy dáváme dohromady ty hodnocení, až se dostaneme k tomu vnitř, finálnímu závěru. A já vám děkuji za pozornost a chtěl bych poděkovat všem kolegům, ať už od nás z ČVUT, z fakultní nemocnice Motol, druhé lékařské fakulty, ústavům Akademie věd, kteří vlastně společně takhle pracují na té komplexní léčbě, královské disciplíně chirurgické léčbě epilepsie. A jestli máte nějaké dotazy, tak jsem s nimi klidně. Tak já děkuji, panu doktorovi, za krásnou přednášku. Uh, chci vám nádherně demonstrovat, jak uh, současná medicína je složitá, že to nekončí jenom za dmi ordinace, ale že se skutečně na tom podílí velká, velká řada lidí a odborníků. Tak, dotazy. Chce se někdo zeptat? Táme už věc, je při zavádění nitrolebečních elektrod nějaká anestezie? Ano, je to kompletní, jako plná anestezie. Dělá se to, je to vlastně z neurochirurgická operace, takže za uh, plné anestezie, nicméně jsou tam nějaké úkony, které se dělají v lokální anestezi, protože třeba to zavádění elektrod vyžaduje nasazení takzvaného stereotaktického rámu, který určuje potom nějakou referenční pozici, přes kterou se pak zavádějí ty elektrody pod přesným úhlem. A to se u dospělých pacientů dělá v lokální anestezi, u dětí je to všechno v plné anestezii. Další dotaz, neviděl jsem tady zvednutou ruku. Tak pokud ne, tak poděkujeme panu doktorovi za jejich výzkum i za jejich práci, protože skutečně to těm pacientům velmi pomáhá a, jak říkám, posouvá to ty hranice, aby pacienti, třeba která pacientka, která by nebyla operovatelná, tak díky těm vyvinutým metodám se právě zpřesnila ta lokalizace a ta operace jí se jí stala dostupná. A vidíte, že to dopadlo velmi, velmi dobře. A přivítal bych tady pana profesora Bradáče z neurochirurgické kliniky, který vám pohovoří o nejnovějších metodách, jak léčit ty svízelné pacienty, kteří ale jsou kandidáty chirurgické léčby a jaký je ten pohled vypadá z pohledu dospělého neurochirurga. A uvidíte, i, jaké jsou možnosti, že to nemusí být jenom čistě ta operace, ale můžou to být třeba i nějaké mozkové stimulace. Dobrý den. Já uh, jsem strašně rád, že jsem sem byl pozván. Já trošku odskočím od toho tématu, jo, protože zatím všechny ty. dobrý den. Zatím všechny ty přednášky, co jsem měl tu čest slyšet, eh, hovořili o tom najít to místo a teďka už jedno, jak budeme říkat, a tak dále, a tak dále, a to místo potom odstranit. Čímž pádem tu epilepsii vylečíme. Otázka samozřejmě je, eh, co když se takovéhle místo jednoznačně nenajde. Jo? A tehdy eh, přichází tedy na řadu, eh, jak si eh, ty, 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 ty výkony stimulační, tedy výkony, kdy nejsme schopni tu, ty záchvaty jako takové ovlivnit, ale jsme schopni je nějakým ovlivnit, jak si vyléčit přímo, tak jak to máme rádi, ale jsme schopni je nějakým způsobem ovlivnit. Tento přístup je obecný, jo? není jenom o epilepsii, a ta moje přednáška není jenom o epilepsii, jo? takže bych si dovolil jenom takový schrnutí, ale o epilepsii také hovořit budem. Ten základní mechanismus velmi v krátkosti, Tý mozkové stimulace je ten, že my zavádíme elektrody, tak jak, tak jak přede hovořil pan inženýr, zavádíme elektrody. Ten princip je v zásadě ten týž, to znamená velmi přesně stereotakticky se zavedou elektrody a naší myšlenkou je ovlivňovat ty napěťově řízený sodíkový kanály a tím způsobem dospěti tedy k té ortodromní indukci depolarizace a antidromní indukci depolarizace, což nebudu úplně rozebírat, to je physiology basic, předpokládám, že všichni umíte. Nedá, nedokážu si odpustit krátkou historii funkční výkonu v té neurochirurgii, když jsme se snažili, nebo tedy když se naši předkové snažili ovlivnit tu funkci, tak v zásadě nezbývalo než destrukce. No, ať už pro psychiatrické poruchy, pro bolest nebo pro ten parkinsonismus. Velmi v krátkosti klasický příklad Finease Gage, což byl nešťastník, který, jak vidíte, zde si zapříčinil prostě děsivý úraz, když mu, když mu jak, jakýsi tlouček na, na na stloukání černého střelného prachu, prostě vystřelil ten prach, tady ten tlouček proti obličeji, a on, jako, toto je rekonstrukce nějaká, toto je jeho posmrtná maska zde a on zažil tento děsivý jaksi úraz a, a přišel tím ten frontální lalok a, a na závěr je zvláštní, že po těch předantibiotických dobách byl schopen tento úraz přežít, nicméně přežil jako změněný člověk a žil se potom v Barnumově muzeu kuriozit v Novém Yorku. Toto bylo použito se Monicem, který si zasluhuje dodnes ohromný kredit pro svoji angiografii, nicméně vymyslel právě tuto prefrontální leukotomii, která potom byla v těch 50. letech naprosto nadužívána pány Freemanem a Otcem a vedlo to v zásadě k dekonalemu zákazu této procedury. A opět se jednou o destrukci. Tady vidíte, měli vymyšlenou naprosto dokonalou metodu, jak prostě ty frontální laloky transorbitálně oddělit bolestivé procedury úplně analogicky, v zásadě všude, nebudeme se teď dokonale bavit o tom, jak jdou ty dráhy, nicméně tu bolest můžete ovlivnit všude, takže dokážete přeříznout dráhu, ať už je to v míše, ať už je to při vstupu kořené do míchy, což je ta drestomie, anebo v mozku, že poničíte talamus, talamotomie, nebo uděláte cingulotomii a to tak, že ten pacientu bolest bude cítit, ale bude mu to tak nějak fuk. Vrcholným číslem je léčba parkinsonismu. V roce 54 byl publikován ďábelský článek, že skvěle se ovlivní parkinsonismus tak, že se uzavře přední choroidální tepna. Přední choroidální tepna je velmi podstatná tepna v mozku a je zajímavé, že autoři píšou, že byli schopni po záměrné u závěru této, této tepny zlepšit ten tremor a neměli takový ty nepříjemné věci, jako hemianopsy, hemiplegie a hemianestezi. V případě dominantní hemisféry ještě globální afázii. Takže to jak jaksi. Naprosto ďábelský způsob, jak si ovlivňovat funkci. A od toho jsme v zásadě všeho jako neurochirurgové upustili. Nicméně teď se otevírá ta ohromná škála těch možných neurostimulačních technik. Všude tam, kde jsme mohli a historicky jsme ničili, tak jsme dnes schopni stimulovat. A za nás je tohleto budoucnost toho oboru. Jsme schopni stimulovat v hlubokých strukturách mozku jsme schopni stimulovat na periferních nebo kraniálních nervech, jsme schopni stimulovat na míše s těmi samými záměry, jako jsme to dělali, jako jsme to tedy dříve dělali e, při té destrukci. čemu používáme DBS, tedy hlubokou mozkovou stimulaci? Je to trvalá stimulace vybraných hlubokých mozkových jader, to je překlad. Extrapyramidový symptomy, psychiatrická onemocnění. Historicky, od roku 1987, kdy Benavid s Polakem provedli první v zásadě novodobou DBS u pacienta s esenciálním tremorem, kdy o deset let později bylo toto kdy byla tato léčba uznána jako adekvátní. Potom přibyla Parkinsonova choroba radice 2.3. 2009 OCD, obsedantně kompulzivní porucha. 2010 potom uh, léčba epilepsie. V tuto chvíli se experimentuje s mnoha dalšími onemocněními, kdy stimulací těch hlubokých struktur jsme schopni ovlivnit funkci. Ta ohromná podstata toho je, že když nám to nefunguje. To znamená, já za chviličku budu hovořit o tom sweet spot a sour spot. Když nám to nefunguje a ukazují se nežádoucí vedlejší účinky té stimulace, tak jsme schopni je vždycky vrátit, jsme schopni vypnout ten stimulátor, eventuálně přenastavit ten stimulátor, což v případě těch destrukčních výkonů nelze. Proto jsou v zásadě v tuto chvíli zakázány a chápany jako naprosto obsolít. Uh, tak, tady jak krátkosti historie těch, těch DBS a opravdu v těch 80. letech eh, přišly ty první plně interní DBS systémy a dnes se bavíme o tom, jak vypadají elektrody. Jo, v ty elektrody máme o čtyřech, osmi kontaktech, kolik potřebujeme dokonce směrových kontaktech, jo, což vede k tomu, že jsme schopni potom nějakým způsobem modulovat to pole, které ta elektroda kolem sebe šíří. Ta myšlenka je v tom, že tím jak se snažíme trefit velmi drobné, drobné okrsky, tak velmi často při té stimulaci dochází k tomu, že tady to je ten sweet spot, to je to místo, kde když stimulujeme, tak dostáváme ideální klinickou odpověď. Tady to je ten sour spot, to je spot, který když stimulujeme, tak dostáváme minimum pozitivní klinické odpovědi, naopak maximum nežádoucích příznaků my samozřejmě dokážeme tu elektrodu jak si zavést s milimetrovou přesností, ale na druhou stranu žijeme v reálném světě. A zejména ta druhá elektroda, kterou dáváme, úplně dokonale přesná být nemusí. To znamená to, že jsme potom schopni modulovat to elektrické pole kolem té elektrody tak, abychom maximalizovali ten klinický efekt, je v současnosti velkou pomocí. Pro léčbu epilepsie se snažíme zacílit v oblasti papézova okruhu. Já, já nejsem neurolog a nebudu tady teďka vyprávět o papézově okruhu a, a o tom, jak, jak, strašně důležité je to ponechám povolanější. Nicméně podstatná, podstatný, místečko, podstatný místečko pro nás je, tady, jsou ta přední jádra talamu a mamilotalamický trakt. Totiž když se koukneme na tu anatomii, tady to jsou reálné mozky vyškrábané naší kolegyní. Jaksi geniální práce a pro, řekněme, edukační účely naprosto dokonalá věc. Tady vidíme tu anatomii, korpus callosum, postranní komora splenium callosa fornix, který je zapojen v tom papézově okruhu také. A tady jsou ta přední jádra talamu ve zmenšeném zvětšené, naopak variantě vidíme zde. Tak, tohle je to místo, které potřebujeme trefit. Chirurgicky k tomu máme dvě možné trajektorie. Jedna je ta klasická transventrikulární, vidíte. Problém je v tom, že se musíme vyhnout těm, těm žilám. Pokud to nejde a ta anatomie je tomu nepříslušná, tak jsme schopni se tam dostat i takhle ze strany. Ale nepříjemný na tom je, že máme trakt jde vertikálně, proto jak si preferujeme tu variantu podélného umístění těch elektrod. No a jak to funguje? Tohle je klasický článek k, při uvedení, při uvedení této metody. Ukázalo se, že 25 měsíců od stimulace jsou ty pacienti signifikantně lepší ti stimulovaní oproti, těm kontrolním pacientům, přičemž zlepšení bylo zhruba 56 pacientů. A potom přišla klasická studie Santé, pardon, klasická studie Santé, která ukázala v zásadě to samé. Já tady nechci teďka rozebírat složitě ty studie, jak, jak byly designovány, ale co je podstatné, že tady 69 pacientů se výrazným způsobem zlepšilo, a je potřeba uvědomit si, že tihleti pacienti byli ti, u kterých veškeré předchozí metody léčby selhávaly. Samozřejmě je na debatu, jestli používat stimulaci nervu VAGUS. Je to vždycky o debatě, jestli stimulace vagového nervu, která je stejným enigmatem jako tedy hluboká mozková stimulace, nicméně méně riziková. Jestli tahle ta stimulace toho vagu je lepší nebo horší, to je stále otázka otevřená, ale funguje to velmi podobně. Vypreparujeme desátý nerv za karotídou na krku, tady máte anatomický obrázek desátého nervu a na něj vložíme elektrodu. Tak, tady jsou výsledky. A opět vidíte, že jak je tam přes 60 zlepšení u těchto pacientů, u kterých nevíme, co bychom resekovali. Já bych asi si tady dovolil skončit, protože už jsem přetáhl svůj čas. Já vám děkuji za pozornost. Zapnou, tak děkujeme panu profesorovi, protože skutečně ta stimulační léčba, to znamená, že se nemusí nic z mozku odstraňovat tak to určitě je velká hudba budoucnosti a dokonce se někdy očekává, že ta mozková stimulace bude hrát třeba u řady onemocnění ať už neurologických, včetně epilepsie, nebo i třeba u některých psychiatrických onemocnění mnohem významnější úlohu než farmakologická léčba. Takže to je jeden ze významných směrů, kudy se bude neurologie, neurochirurgie, a ta psychiatrie ve spolupráci ubírat a výhoda tam je, že může to být velmi přesný, může to koncí na hezký mechanismus a mně se strašně líbila, není to tak dlouho, studie v, z USA zatím na jední pacientce, kdy oni vytvořili e, protokol na depresi, to znamená pacientka, když se u ní začaly ne, ne, které nezabíraly léky, měla velmi těžkou depresi, tak díky byli schopni rozpoznat buňky v mozku, které jsou odpovědné za tu špatnou náladu, a když ty byly aktivní, tak se zač začaly stimulovat oblasti, které tu náladu zlepšily. Tak prostě uh, neuvěřitelný a to... Jako ne nepochybně je tohleto budoucnost. Je, jo? Já, to jako... Tak, uh, to se zase mluvil nějak já tolik. Chce se někdo zeptat uh, na nějaké dotazy z oblasti mozkové stimulace? <laughs> je možný, že je tam. Ale započkejte, počkejte, výborně. Hned jsem u vás. Tak, jen se ptejte. Dobrý den, já se chtěla zeptat jenom, jestli, jaké teda přesné ty mechanismy to mění, nějak jako na molekulární úrovni nebo nějaké neurotransmitery, ta mozková stimulace? Tohle to je otázka, kterou jaksi nedokážeme úplně jednoznačně odpovědět. Jo? U těch onemocnění napříč je to různý. Jo, zejména ta hlavní myšlenka je v tom, že se snažíme přetnout ten okruh. Pokud se jedná o epilepsii, snažíme se přetnout tu, tu cirkulaci toho vzduchu v tom papezově okruhu. V případě těch psychiatrických onemocnění, tohle v zásadě nemáme, nemáme jasnou představu. Jako jsme stále ve fázi pokus o mil. Vidíme, že to funguje, ale je to pro nás relativně enigmatický. Je to budoucnost nepochybně. A nepochybně v budoucnosti budeme řešit to, jestli při stimulaci zde dochází ke zvýšenému uvolňování transmiteru jinde. Jo, jako ne, na tohle není jednoznačná odpověď. To je právě nevýhoda té stimulace, že zatímco máte farmaka, tak se tam dá popsat, jak účinkuje ten daný lék a jak třeba v organismu, jaké jsou jeho hladiny, jakých vyprchá z hladiny ty z organismu, ale u té elektřiny, tak tam něco takového, aby se vědělo v detailu, že tenhle se udělá dělá tohle a takhle bude trvat jeho následek, tak to se zatím neví, ale musí se to právě proskoumat, aby se z té elektrické stimulace nebo stimulační léčby stala právě podobným způsobem účinná léčba, jako jsou ty léky. To je takový asi někdy pokus co? Přidáme pro, tak zabere léko, a, Ostatně, jo, u Parkinsonismu je dáno, kam. Jo, v zásadě díky letům zkušenosti, a u těch psychiatrických onemocnění, tam prostě se zkoušejí jednotlivé oblasti, jestli to zabere víc tady nebo víc jinde. To je opravdu, je to, je to v tuto chvíli, řekl bych, velmi žavé. E, každý ví, že v tomto budoucnost je. Blbí je, že to je drahé. Jo, jako ta, ta, ta mozková stimulace hluboká stojí zhruba milion korun. Je samozřejmě problém e, tohleto dělat čistě výzkumně jo, a samozřejmě nese to svoje rizika. Jo, chápete, že zavést elektrodu do, do středu mozku e, prostě jednou za často krvácení způsobí. Ve studii Santé nebyly, ale stát se to může. Jo, jinými slovy, úplně pokusničit se s tím nedá, ale dříve či později prostě musíme ta, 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 ta místa najít. No. Ještě, ještě to bude, že tady to, ta stimulace určitě právě náhrada orgán, ta smyslu, má zrak, nevidí, musí se stimulovat, sluch, když tak můžete dokumentovat, já než tam přijdu. O tom bylo těch mých posledních několik slajdů, jo, musím říct. O tom bylo těch... Tak se budeme těšit. Já bych jenom chtěla poznamenat, že efekt stimulačních metod se neprojevuje hned, ale je to nástup, kdy vlastně třeba u vagový stimulace je to až za rok, kdy se dá hodnotit ten efekt. Takže to, co se tam děje, nevznikne hned, když nám to neurochirurgové zaimplantují a my ten stimulátor pustíme, ale ten efekt se dá odečíst až za rok, říct, si ten člověk je nebo není responder na tu stimulaci, ať už je to DBS nebo vagová stimulace. Takže tam to, co probíhá, bude zřejmě nám vysvětlovat za pár let pan inženýr Janča, který řekne, že jsme tam elektricky něco změnili tou stimulací. Jestli tak ještě jednou poděkujeme panu profesorovi a budeme se těšit na příští rok nebo na Noc vědců. Tam tomu bychom to mohli věnovat. A pozval bych pana docenta Libího, který je z té samé kliniky, ale jeho specializací právě chirurgická léčba epilepsie u dětí. A předávám vám slovo, pane docente. Pane profesore, děkuji. Dámy a pánové, dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Jak vy vidíte, že ta léčba epilepsie je nesmírně složitá. Vidíte, že to je otázka týmové spolupráce a do jste slyšeli mnoho jako úžasných přednášek, které vedou pak k tomu, že se teda určí to, ta epileptogenní zóna a my jako neurochirurgové můžeme tu epileptogenní zónu eventuálně zresekovat. A tak, jak bylo řečeno, jak je to nesmírně složité najít to ložisko, a dneska už ty, ty, vlastně ty případy nejsou z jednoduchých, protože se hledá čím dál tím více. A aby se našla zodpovědná část mozku za tu epilepsii, tak je úžasné, že vlastně výsledky té operační léčby epilepsie dosahují takového efektu, jako je vyčíslenost 80% vlastně dětí v tom našem souboru, protože já budu mluvit hlavně za dětskou část, tak dosahuje vlastně dva roky po té operaci bez záchvatovosti. To je úžasný, úžasná oslava vlastně toho programu a, a, jsme za to všichni jakoby vděční, že to číslo je takhle vysoké. U těch dětí navíc je potřeba, aby vlastně ta indikace byla včasná, aby to dítě se dostalo k té operaci brzy, protože je to kratší trvání epilepsie prostě má prokazatelně lepší výsledky stran po operační bezáchvatosti a úspěšného vysazení těch léčiv a vlastně ovlivnění psychomotorického vývoje toho dítěte. Tak tady máme rozložení, kde přesně se lokalizují ta, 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 ty zóny epileptogení. A... Na druhou stranu pak tady máme na druhé straně toho obrázku vlastně jaké typy výkonů můžeme pacientovi nabídnout. A ten můj úkol tady v tom, v tom, to ročníku je, abych nastínil ty metody, chirurgické metody léčby epilepsie. Tak první typ výkonu je resekční, to je vlastně typ operativy, kterou zařazujeme do operativy kurativní, to znamená, že od ní čekáme vyléčení toho pacienta v ideálním případě. Principem je odstranění toho epileptogenního ložiska, jako můžeme vidět tady na, tom, na té rezonanci. A samozřejmě, že vždycky, vždycky, v celkově v naší operativě, v, jakékoliv operativě vlastně je potřeba nepoškodit okolní zdravou tkáň a minimiz, minimalizovat pooperační deficit v případě teda centrálního nervového systému. Na druhou stranu, některé deficity jsou očekávatelné a tam je potřeba a akceptovatelná. Tam je potřeba vlastně dobře vést rozhovor s tím pacientem, s rodinou a vysvětlit tím, že, že co je na té druhé straně váh, že ta bezáchvatovost může být vykoupena tímto deficitem. A většinou je ta epilepsie tak závažná a vlastně u toho dítěte to vede k takové deterioraci že ty rodiče rádi akceptují i nějaký malý deficit. V nejhorším případě pak to může být deficit složitější. Na to se podíváme potom v dalším slajdu. Tak tady máme obrázek ze sálu, jak to probíhá. Tady vlastně na tomto obrázku vidíte operační ránu, jsou tam položeny takzvané stripy, to, je vlastně, to jsou vlastně elektrokortigografie, kdy ta Leží přímo na mozkové tkáni. Tady vidíte potom záznam, který má neurofyziolog před sebou. A vidíte, že pak určíme přesně část mozku, která má být resekována. Tady je taková jen, taková kde vlastně došlo k resekci té tkáně zodpovědné za epilepsii. Tady potom bych vám pustil takové ilustrativní video, jak to na tom se probíhá. Takže můžeš začít, jo? Teď se ptám ten pojl na ústen. Takže jde na to. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvacet, dvanáct, patnáct, šest, dvacet, sedmnáct, osmnáct, patnáct.

Tak všimli jste si v tom videu, že tady probíhá vlastně monitorace, přímá stimulace kortexu toho pacienta. A všimli jste si, že on počítá a vlastně když se dotkneme nebo se nacházíme v blízkosti řečového centra, tak se ta řeč zarazí a on přestane počítat. A tam my prostě v tomto momentě víme, kde přesně uložná řeč ve vztahu k té zóně epileptogení. A víme přesně, jakému místu se musíme vyvarovat. A tady bych chtěl poděkovat té rodině, tomu pacientovi Petrovi, že, že nám svolil to takhle tady ukázat a vlastně šířit jakoby tu, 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 tu vědu ohledně, ta, no, jak se, ohledně toho, jak se, jak se taková, takový problém řeší. Tak další typ operace jsou diskoneční operace. Ty patří taky mezi kurativní, zvlášť ve případě hemisferotomie ne tak až v případě kalazotomie. A u té hemisferotomie vlastně principem těch diskonektivních operací je odpojení epileptogenní tkáně od zdravé tkáně, jako v případě hemisferotomie. Musíme odpojit tu uh, hemisféru. To jsou jako vzácné jednotky, v, v, tvoří to méně než 6% těch případů z toho souboru. A ale nicméně taková operace, když se provede včas a provede se správně indikovaná, tak může mít jako významný výsledek ve vývoji toho dítěte a v zastavení epilepsie a nějakého jako fatálního vývoje. Tady například je, jsou sedm pacientů z našeho centra s rasmusenou encefalitidou, což je taková jako obskurní nemoc, postihující pouze jednu hemisféru. A vlastně ta hemisféra je... je na podkladě autoimunitních mechanismů ničena a vlastně způsobuje refraktorní epilepsii a vedla by vlastně ke zničení i té druhé zdravé hemisféry. Tak tam potom se provádí takzvaná funkční hemisferotomie. Tady potom je rezonanční obrázek v takové specializované modalitě, kdy vidíme krevní deriváty a je to hned druhý den po operaci a je tam vidět odpojení té hemisféry. Když se to provede včas, tak u toho dítěte to může mít, ač je to, ač je to jako složitá destruktivní operace, tak nicméně u toho dítěte to může mít jako obrovský jako potenciál k tomu, aby se psychomotoricky dál vyvíjelo. A i tu získanou hemiparezu, kterou po té operaci získá nebo plegy, tak dokáže vlastně z, z, velk, z velké části rozcvičit nebo rozhýbat. Tady je další případ, kdy se provádí ta, ta operace. A tady bychom přišli k dalšímu typu výkonu, to je vlastně, jak jste viděli, paní doktorka ukazovala ty záchvaty toho smíchu, tak tyto záchvaty, takzvané galastické záchvaty, bývají způsobeny takzvaným hypotalamickým hamartomem, ten je tady. Je to tak tkáň, která prostě tam nemá být, není to nádor, ale je to tkáň, která je zodpovědná za šíření vlastně epileptogenních výbojů. A tady bychom se podívali, jak se, taková, jak se to řeší, Tady to byl případ šestileté dívky, která k nám přišla do Motolského centra ze Slovenska. Měla vlastně těžkou epilepsii s encefalopatí a měla galastické záchvaty od druhého měsíce života. A tady vlastně pomocí endoskopické techniky to, ten hamartom diskonektujeme, odpojujeme a pak ho následně i resekujeme. A Tady je dem, demonstrována ta operace, jak se taková operace provádí. Je to trošku e, horší e, rozlišení, protože používáme tenký endoskop 3 mm. Celá ta operace je vlastně provedena skrz 3 mm e, vnější průměr toho endoskopu. Tak, tady, tady se dotýkáme toho hamartomu, to je ta část. A vlastně úkolem jeho postupně odpojit. Co, nacházíme se v velmi, velmi hluboko v mozku ve, ve, vedle hypotalamu, vedle prostě z, zrakových nervů, ve velmi jako dis, diskrétní anatomické lokalizaci, takže musíme velmi, velmi opatrní. Ano, on tam zůstala ta moje čmáranice. Tak. tak a tady ho postupně resekujeme. Důležité je, že ta dívka odstraním toho hamartomu, tak vlastně jako bym, okamžitě přestala mít záchvaty a dochází k, u ní k dalšímu psychomotorickému vývoji jak zlepšování. Se začíná učit nové věci v těch šesti letech. Takže to je hezký případ. Já poprosím, si můžeme dál. Ještě jednou. Tak tady máme potom výsledek té operace. Tady byl ten hamartom, tady už na té pooperační je odstraněný a tady si všimněte, jak tenký kanál vlastně zbývá potom tom 3 mm endoskopu, kdy ta operace byla provedena. Tady potom se dotknu jenom lehce, protože kolega to tady krásně nastínil, z stimulačních operací, kdy uh, zde vidíme desátý nerv a na něj, uh, a na něj potom Dáváme ty, fixujeme ty elektrody a to je princip té svagové stimulace. O hluboké mozkové stimulaci kolega podal perfektní sdělení, takže tu přeskočím. Důležité je, že ty uh, intrakraniální elektrody, tak uh, vlastně uh, se dají použít i pro další cílení resekční výkon. A Zavádějí se i s pomocí takovéto rekonstrukce, kdy vidíte krásně zrekonstruovaný povrch mozku s žilama, kterým je třeba se vyhnout. A my to můžeme pak použít i k resekci, protože ta anatomie je pak krásně třeba, kdyby tady teoreticky, no ne, tady zrovna ne, ale <laughs> pojďme sem, tady třeba bude nějaké, nějaká epileptogenní zóna, tak se dá velmi pěkně, se <laughs> nebyl do, v dobré oblasti. Bohužel minulý rok jsme oparovali v této oblasti téměř jako vy... Vý, význačně, tak kdybychom byli tady, tak vlastně si uděláme takovou kraniotomy a pomocí těch žil se krásně můžeme sorientovat. Dál ty elektrody se dají použít k takzvané ablaci, k ablaci kdy vlastně je možno e, s použitím vlastně, e, nějaké radiofrekvence vytvořit e, koagulaci určité léze. Tady je taková, takový příklad na, na bílku vaječném. Vidíte tady takovou Koagulační nekrózu a to vlastně vytvoří uh, selektivně v tom, v tom mozku uh, ty, ten prout nebo ta, ta radiofrekvence. Tady je další příklad. Uh, poděkuju kolegovi, inženýru Jančovi. A tady je zase vidět, jak se dá vlastně ta léze složit z několika těch dipólů a udělat nepravidelný tvar. A tady potom je taková demonstrace na pacientovi. Tak a na poslední řadě ty elektrody jsou i dobrým vodičem pro nás, protože vlastně víme třeba kolik, kolik těch, těch, kontaktů je potřeba odhalit, aby jsme zresekovali celou tu epileptogenní zónu. Takže slouží i jako uh, takový guide pro nás. Tak já bych znova zopakoval, že vlastně celá ta péče o ty pacienty s, s tímto problémem je opravdu složitá, náročná a že ještě bych tady, pardon, že vlastně i na tom spolupracují týmy lidí a, a těm bych teda rád poděkoval za přípravu té přednášky a jsem, jsem, jsem připraven zodpovědět eventuálně otázky. Děkuji za pozornost. Tak děkujeme, pane docente. Má někdo dotaz tady z auditoria? Tamhle výborně jste velmi interaktivní auditorium. To je dobře. Dobrý den. Já jsem si jenom chtěl zeptat, od kolika let nebo měsíců je možné operovat ty děti? Tak v zásadě je možno operovat i v měsících věku toho dítěte. Když je takový nález, že, že prostě se nedá třeba ani déle čekat, je třeba těch záchvatů na, jsou nakupené, tam až epileptický status, tak jsme operujeme i v měsících věku. Takže třeba 6 měsíců klidně, 5 měsíců. elektrody, ty se jde implantovat? Elektrody tam potom, jak jste viděli, jak tady bylo řečeno, tak se nasazuje ten stereotaktický rám, ten je konstrukčně daný a tam my nemůžeme podkročit nějaký věk, řekněme 3 tři, tři roky, kvůli lepce toho, toho pacienta. Výborně. Další dotaz, prosím. Děkuji. Já bych se chtěl zeptat, jestli to, to je, není moc banální otázka. Doufám, že ne. Když se zavádí ten endoskop nebo ty elektrody, i jakoby jakým způsobem se to musí udělat, aby se nepoškodila nějak ta mozková tkáň, vlastně když to jde až do toho vnitřního mozku vyloženě? Tak to určitě není banální otázka. Samozřejmě zasahovat do mozkové tkáně je prostě. Um vyžaduje, aby to bylo přesné, aby to bylo přesné. My ale víme, že můžeme zavádět tyhle ty, uh, elektrody poměrně bezpečně a uh, z toho důvodu, že vlastně ta, řekněme, že částečně ta mozková tkáň takhle tenkýmu předmětu jakoby ustupuje, ale to je takové zjednodušení toho, toho, uh, toho problému, ale víme třeba přístupově místa, kudy můžeme vstoupit do při operacích do vnitrolebí, do mozku, aniž bychom poškodili nějaká centra nebo, nebo něco po cestě. Čili ten endoskop taky se zavádí šetrně takovou jako technikou tubulární. Dobrý den. Dobrý Viděli den. jsme tam ukázku operace při vědomí pacienta. A chtěla jsem se zeptat, jak často, jak časté jsou tyto operace a jestli vlastně nejdřív proběhne anestezie, pak si ho přivedete do vědomí a jenom v určité části té operace on je při vědomí a jak dlouho to vlastně trvá celé a jestli tam máte hmm. u toho teda neurolingvistu nebo neuropsychologa, hmm. který provádí vlastně s ním tu komunikaci. Děkuji. Ano, ano, to jsou, to jsou velmi složité typy operací, zvláště u dětí, protože to dítě samozřejmě spolupracuje od nějakého věku, že třeba je starší, takže je na, na takovou operaci potřeba příprava. V, té, v tom týmu je v neuropsycholog zavzatý a je tam je třeba jakoby příprava stran toho, jak to pak bude na sále probíhat, taková jakoby ještě na nečisto. Zkouška, kdy se ukazují tomu dítěti nebo pacientovi obecně předměty na monitoru třeba počítače a on říká auto, kolo a tak dál. A to se připraví dopředu, aby to dítě vědělo, že když se zbudí na tom sále, tak co se od něj bude požadovat. Někdy je problém samozřejmě toho pacienta zbudit, to potom trvá opravdu delší dobu, než on třeba pořád usíná a musíme počkat, až, až prostě s ním navážeme kontakt. A probíhá to v takovém režimu sleep-awake-sleep sleep. většinou u nás, to znamená, že se uspí to dítě a v, v, vlastně v průběhu toho přímého monitorování, jak jste viděli, jak se zbudí a vlastně se monitoruje potom buď takhle přímo a vlastně to dítě nebo ten, ten pacient menuje nebo tam opočítala. a takhle to probíhá na tom sále. A vždycky ten tým je potom ještě na tom sále, kromě neurofyziologa, tak právě se ještě neuropsychologa a, řada, řada, lidí. Někdy tam je třeba překladatel, když se jedná o, o pacienta, z který nemluví česky. A historicky tak bylo, byl případ, kdy na naší klinice bylo teda operováno dítě, které bylo tři řeči umělo a bylo možno jakoby ty řeči analyzovat, kde se přesně nachází. <laughs> to je zajímavost taková. Já jsem u toho nebyl, ale Vím, že se to událo. Tak ještě nějaký dotaz? Na darmo se epilepsii říká právě okno do mechanismu mozku, protože to byly právě ty práce spojené s epilepsií neurochirurgové v 50. letech, kdy právě stimulovali a zjistili, co jaká oblast mozku dělá. A de facto je to s tou epilepsí, že nám poskytuje pohled do mechanismů i normálního mozku, že to okno do toho mozku ta epilepsie představuje. Tak je, pokud není žádný nějaký dotaz, tak poděkujeme panu docentovi a já myslím, že tady je vidět, no, zatleskáme no, A je tady krásně vidět, že obzvláště uh, dneska v té medicíně platí, že sám člověk nic nevládne a že skutečně tady v té medicíně současně je zapotřebí toho týmu. A já bych tu dnešní uh, prezentaci nebo uh, celý ten blok uzavřil tím, že jak vidíte, uh, skutečně je cílem posunovat nějakým způsobem ty hranice medicíny. Pořád. A v současnosti žijeme v období neskutečného technologického pokroku. Viděli jste to právě na uh, přednáškách všech kolegů, kteří právě uh, posunují ty hranice, ale oni se budou posunovat ještě. Mnohem a mnohem dáleji. A e, paní doktorka Amerová zde zmínila, že zde existuje právě asi ta jedna čtvrtina nebo jedna třetina pacientů s epilepsí, u kterých e, ta epilepsie nebo záchvaty nezabírají na léčbu. A pouze malá část, i když se snaží se to, to procento zvětšit, těch pacientů může profitovat právě z té chirurgické léčby nebo z těch dalších způsobů léčby, které jste tady e, viděli ale je tam ta velká, pořád ta velká část pacientů s odlišnými formami epilepsie, u kterých není ta chirurgická chirurgie epilepsie dostupná a zde je potřeba hledat nové způsoby léčby. Je zapotřebí zmínit i to, že ta farmakologická léčba v současnosti je léčba, která neléčí epilepsii. Ona potlačuje záchvaty, ale u některých pacientů se ten mozek Může ty epilepsie pak sám zbavit. Takže zapotřebí hledat nové způsoby uh, léčby epilepsie. Takže to, co tady uvidíte, vy jste tady viděli záchvat v celé mozku, viděli jste tady uh, uh, záchvat v určité mozkové oblasti, ale tady vidíte, co se děje na, uh, v průběhu záchvatů na úrovni uh, jednotlivé buňky, které říkáme právě epileptický neuron. Normální buňka, ta by měla být poměrně tichá, čas od času by měla být aktivní, ale tady vidíte, že ten neuron připálí pálí tu čet, velmi vysokou četnost těch akčních potenciálů toho signálu a to je to, že se utrhne ze řatězu a začne se takhle chovat. A je zapotřebí jej sklidnit nebo odstranit. Neurochirurg odstraní, Neurolog s pomocí antiepilep nebo protizáchvatové medikace se jej snaží sklidnit. U některých pacientů to nezabírá. Takže to základní v současnosti je ta protizáchvatová léčba, ale každý třetí pacient na to nezabírá. U malého procenta pacientů ty můžou profitovat z té chirurgické léčby, kdy se ty epileptické neurony odstraní, tak jak jste krásně viděli, a některé může, někteří můžou profitovat z té stimulace ale pořád je tady ta velká oblast lidí, které nemají v současnosti nic, žádnou šanci na vyléčení nebo toho, že by se zbavili záchvatu. A ta současná věda nabízí celou řadu možností. Takže slyšeli jsme tady například, že se bude rozvíjet ta neurostimulace. Určitě tady by neurochové potvrdili, jsou nové způsoby chirurgické léčby. Má odpojit bude to velmi detailnější. V současnosti inženýři umí vytvořit virtuální mozek pacienta, ve kterém se dá studovat mechanizmy vzniku vlastní epilepsie. To je to počítačový program, který je vytvořen na základě znalostí propojení mozku a struktury mozku od radiologů. Jsou metody, kdy se v současnosti doufá, že na základě analýzy aktivity mozku by bylo možné teď povědět riziko vzniku záchvatů a tomu například uspůsobit tu léčbu. Ale e, o čem tady budu mluvit e, ve zkratce, tak jsou to například metody nějaké genové modifikace. Že pomocí genové léčby my ty neurony bychom měli mít možnost nějakým způsobem umravnit, anebo je to vývoj léčby, která je cílená na konkrétního pacienta. To znamená, tomu se říká precizní terapie, proto je tady ten terč. A ukázal bych to na tomto případě. To je geneticky podmíněná epilepsie, velmi závažná, která se projevuje takovými záchvaty, kterým se říká spazmy. A kdybyste tomu chlapečkovi natočili EEG, tak tam uvidíte takovou to ošklivou aktivitu těch výbojů, která by tam vůbec neměla být. A tato epilepsie je, říkám, na genetickém podkladě. Z pravidla tam je nějaká mutace v nějakém genu, který je zaodpovědný za nějaký produkt, který on kontroluje dráždivost mozku. Ta mutace je v celém mozku a proto se to uh, manifestuje takovouto závažnou epilepsií, která má, které se neodpovídá na léčbu nebo odpovídá velmi špatně. Ta epilepsie přetrává celý život a má to navíc dopad na vývoj těch, duš, uh, těch kognitivních funkcí uh, toho dítěte a ten mozek pak není schopný takového výkonu, jako je zdravý mozek. No jak už jsem řekl, tak takovéto formy závažných epilepsií, které neodpovědějí, jsou právě v důsledku mutací. A díky pokroku na poli molekulární biologie se identifikovalo, nebo schopný identifikovat na základě vyšetření, že tam je přítomno něco v, tom, v té DNA, co způsobuje to, že ta DNA má vyrobit něco, například nějaký jontový kanál, který ovolně dráždivost neuronu, je tam ten DNA kód, ale v důsledku té mutace ten DNA kód produkuje něco špatného nebo kanál, který se takhle nefunguje. Je to podobné jako s čárovým kódem. Pokud tam bude nějaká změna, mutace v čárovém kódu, místo piva vám to načte mlíko třeba. Takže to je ta špatná informace. V našem případě je to, že kanál, který má být třeba v klidu uzavřený, tak je otevřený a způsobí to, že ten neuron se může utrhnout názeji z toho řetězu. To znamená, jestliže tady je tady takováto mutace, nezabírá to na léčbu, neexistuje nic, jak bychom to vyléčili, jaké jsou možnosti, je taková jedna z možností taková, že tu mutaci opravíme. A to současná, současná věda umí, ale musí se to ještě nastavit tak, aby to, šlo, aby to bylo možné použít v klinice. To znamená, je tady žádoucí nějaká oprava genu nebo utišení genu, vnesení nového genu, ale především jde o to, aby se ten gen opravil. A k tomu slouží takzvaná genová mikrochirurgie, kdy skutečně existují molekulární nástroje, které toto umí a asi jste všichni slyšeli o tom něčemu, co mu se říká CRISPR. V současnosti je to ještě mnohem zdokonalejší, proto tomu říká genová mikrochirurgie, která by byla schopná tu mutaci opravit. Slyšeli jste možná o tom vy, kteří máte zájem o vědu, ale z pravidla, noviny na nás chrlí negativní články, tak jste slyšeli například o tom čínském vědcovi, který pomocí této metody upravil to dítě, který by mělo být rezistentní k HIV infekci. On použil tyto gen genetické nůžky, ale u něj to bylo velmi neetické. Ale tyto metody určitě do medicíny vstoupí nebo už vstoupily, ale budou se postupně rozšiřovat i na další diagnózy, jako je právě léčba těchto těžkých forem epilepsí. No a pomocí té genové editace to lze upravit například v nějakých záročních buňkách, pokud by se vědělo, že v rodina už je zatížena nějakou mutací a že je tam riziko toho, že to další dítě by mělo, Nějaké zdávažné geneticky podmíněné onemocnění, nebo pokud se na to přijde u konkrétního dítěte, tak je možné právě v tom mozku, v těch buňkách, opravit tu chybu, opravit tu mutaci tak, aby ta buňka produkovala správné jontové kanály. Tady je asi důležité to, aby se začalo velmi brzo, protože pokud to se to podchytí v nějakém kritickém období, než vývoje mozku, ten mozek je schopný se pak ještě vyvíjet relativně normálně. Co má čím dříve, tím lépe. Co se týče možnosti pak editace v dospělosti, to už je otázka. Ten mozek se vyvinul pod nějakou to mutací, zaponí tam může být úplně jiné, jsou tam nějaké kompenzační mechanismy a je otázka, jestli teď, když už byste to opravili, jestli to vůbec bude mít nějaký efekt. Takže tam se spíš uh, hovoří o tom druhém způsobu léčby, než ty opravy, že tam zanesete nějaký jiný gen, který tu buňku, která už je špatná, tak ji upraví, umravní. A to můžou být právě nějaké jontové kanály, nebo nějaké neuropřenašeče, nebo nějaké neuromodulátory, jiné látky, které mají skutečně tlumivý vliv na aktivitu toho neuronů. On je schopný fungovat normálně, ale nepři, neutrhne se vám ze řetězu. No a veškeré tyto genetické metody spočívají v tom, že máte teda nějaký gen, který chcete do buňky doručit, jako posla využijete pošťáka virovou kapsidu, to jsou ty nějaké ty viry, které u nás mohou udělat nějaké onemocnění, nějakou virózu. Tady jsou ale zbaveny ty informace, aby nám dělali onemocnění a protože jsou schopni dostat se do buněk, jednou tam doručí tu genetickou informaci, kterou chceme. A to podání může být buď to infuzí, už se tak děje, jsou tady určité, i tady se léčili v motole nějaký pacienti ne s epilepsí, ale s závažným onemocněním postihující nervy, takže dostane infúzi, ty virové partikule, které obsahují tu informaci, přestoupí do té nervové tkáně, tam uvolní ten gen a pacient by měl být vyléčen. V případě těch epilepsí, těch genetických, by to fungovalo podobně. Pokud by se jednalo například o epilepsie, které jsme tady viděli, ty získané například na základě tě, na těch, těch dysplází nebo nějakých jiných uh, poruch mozku a je bylo zapotřebí doručit pouze lokálně, můžou právě neurochirurgové místo toho, aby tam to blikovali prout, místo toho, aby resekovali, tak tam doručit pomocí nějakých mikroinjekcí právě tu informaci v těch uh, virových poslech a ty v té oblasti to ohniska se ty uh, buňky změní mohou fungovat normálně, potlačí vznik záchvatů, není potřeba nic odstraňovat. I toto v současnosti probíhá v Londýně první klinická studie na léčbu epilepsie. A funguje to tak, jak jsem řekl. Tady máte ten epileptický neuron, který pálí takhle těch savů, těch patologických potenciálů. Do něj přestoupí ty virové partikule, které tam uvolní ten genetický materiál, to znamená nějaký uklidňující jontový kanál. A ta buňka je schopná být aktivní, ale ne tak, jak jste viděli předtím, že by tady generovala tu salvu těch e, potenciálů. Další to, a to co, to co, jsem tady zatím hovořil, tak to jsme zasahovali v oblastech třeba buněčného jádra. Tam máme tu naší DNA, tu dvou šroubovici, a pokud děláme genetickou editaci, tak právě šáhneme přímo do toho jeho genetického, do toho našeho genomu. Pokud tam doručujeme něco nového, tak to tam leží mimo. To nevadí v tom jádře, ale produkuje to to, co chceme. Ale jedním z těch způsobů je to, že pokud chceme, aby se nám produkoval nějaký jontový kanál nebo cokoliv, tak se to nejdřív přepíše z té DNA do RNA, ta vyjde z jádra ven a ta RNA představuje informaci, která se pak pomocí například nějakých ribozomů přepíše do toho jontového kanálu, do té bílkoviny, kterou potřebujeme, aby ta buňka měla. Takže my jsme zasáhli zde, my jsme zasáhli zde a nějakým způsobem se mohli ovlivnit ty procesy, ale můžeme, v současnosti existují metody, kdy můžeme zasáhnout právě do toho oblasti toho přepisu té genetické informace a opět nějakým způsobem ovlivnit ten proces toho přepisování z toho genu, ať už ve smyslu blokování, nebo naopak můžeme způsobit, že se nám ty bílkoviny bude vytvářet více. Nezasahujeme tak do toho jádra, do té naší genetické informace, ale je to přesto účinná metoda, jak gene ovlivnit ty genetické nebo molekulárně biologické pochody. Můžeme se tam například i pomocí toho ovlivnit, toho testovat to, zda ta genová terapie bude fungovat. To znamená, může se začít tady tím ovlivněním a pokud by to fungovalo, může se přeustoupit ke genové léčbě. No a toto, těch technik a těch možností je celá řada. Mohli bychom tady být celé dopoledne, sami neurochirurgové vám mohli říkat, jaké jsou nejnovější trendy v neurochirurgii anebo snaha o neinvazivní operace, to má zničit právě, nějak, no, odstranit, no, zničit tu oblah mozku například pomocí ultrazvuku a podobně, aniž by se otevírala lepka. Ale jeden z takových zase těch klíčových postupů, který už se používá, ale bude hrát mnohem větší úlohu, tak to je skutečně ta terapie šitá na míru. A to spočívá v tom, a ty metody už jsou takové, že například v případě toho chlapečka s tou těžkou epilepsí, by se vzala buňka z kůže nebo buňka z krve. A ty buňky se dají rep přeprogramovat tak, že si z nich můžete vytvořit neuron, nervovou bunku. A, z těch nerv a to jsou nervové buňky pacienta. Z těch si můžete dokonce vytvořit nějakou kulturu nebo i nějakou trojrozměrný organoid. A de facto je to pacientů vlastní mozek ve skumavce ve kterém můžete studovat ty mechanismy, proč ta daná mutace způsobuje tu epilepsii. Takže můžete objasnit ty mechanismy, ale dává vám to i výhodu toho, že když objasníte ten mechanismus, můžete se podívat na to, jestli už neexistuje nějaká látka, molekula v medicíně, nebo i jestli někdy nějaká farmaceutická firma už někdy takovou látku neotestovala a podívat se, jestli náhodou nefunguje právě na ten mechanismus, který vy jste v těch kulturách popsali. Takže může to být nejenom testování existujících léčiv, ale může to být i vývoj nových léčiv, protože i zase dneska ty technologie, ty chemici jsou vám schopní nadizajnovat tu molekulu a vyrobit molekulu podle těch vašich potřeb. Takže se stalo, že například u některých takovýchto pacientů se závažnými epilepsemi se zjistilo, že na tu jejich poruchu, která způsobuje v mozku právě vznik epilepsie, funguje lék, který se běžně používá k léčbu srdeční, poruch srdečního rytmu. Takže dítě tím místo protizákladové medikace se nasadil lék na léčbu epilepsie, který řeší poruchy srdečního rytmu. A to dítě se výrazně zlepšilo. A takhle bychom mohli říkat několik dalších příkladů. A už se podal lék, který prostě v klinice se používal. A zabralo to, pacience výrazně zlepšil. Takže toto bude opravdu a je a bude velký směr v medicíně e, obecně. E, toto také probíhá a bude se dále a dále zlepšovat. A samozřejmě pak jsou tady ty technologie e, obecně, to znamená. Řekli jsme ty různé ty neurochirurgické techniky, dneska tam máte ty navigace, postupně které vám to můžou zpřesňovat. Bude se tam uplatňovat um, ta umělá inteligence a strojové učení a skutečně ta medicína i za těch posledních 10-20 let, tak jaké těch pokroků se tam dosáhlo, tak to je neuvěřitelný a my právě pevně doufáme a naopak se tomu tady v rámci Epireku snažíme ve všech těchto oblastech, které jste tady dneska zmínili, aktivně přistupovat a naopak tu budoucnost medicíny určovat a těm pacientům nabídnout možnost k vyléčení. Tak jak jsme tady měli i klinické kolegy a spolupracovníky, tak je tady i řada vědců, molekulárních biologů, fyziků, lékařů, kteří se podílejí právě i na vývoji těch nejnovějších nebo budoucích technik. Léčby epilepsie, a těm patří i právě dík, protože to ohňo jsou to ty tahouni, který ten výzkum táhnou. Tak, a já vám děkuji za pozornost, a pokud byste měli ještě někdo nějaký dotazy, tak septejte. Ano, tak vodím ono, aby to bylo slyšet. To bylo to to mě tak napadá, že ta genová mikrochirurgie by taky mohla případně se do budoucna hodit i třeba k léčbě rakoviny. Tak právě ta genová léčba, kde, je to pro jakýkoliv onemocnění, ale samozřejmě první, kdo jsou na ráně, jsou ta nejzávažnější onemocnění, která vás ohrožují na životě. To znamená, ty první kroky, které se uskutečňují nebo uskutečňují právě v léčbě nádorových onemocení, nebo pokud, byste, pokud jste možná se četl v médiích, tak první genová léčba na světě byla léčba onemocnění, kdy dětem odumírají neurony v míše a ty děti se nedožijí dvou let že tam je jistota smrti a První genová léčba, skutečná tak, jak jsem, jak jsem tady popsal, byla u těchto, u těchto dětí a skutečně ty děti, které dřív do dvou let umírali, tak dneska jezdí na tříkolce. Stojí to 50 milionů, ale to dřív auta, první auta taky stála, byla tak drahá a dneska už je to levnější nebo diagnostika, takže, ale skutečně... Ten, ty nádory nebo nějaké neurodegenerativní onemocnění, které mohou skončit špatně na genetickém podkladě, tak tam už se přistoupilo k té léčbě. A dokonce, myslím, že se přistoupilo v léčbě i nějakých závažných onemocnění v rodinách, kde byl extrémně vysoký cholesterol a ty lidi díky tomu umírali velmi časně, Tak i to je další třeba oblast, kdy zmodifikovali ten gen, aby se tom organismu produkoval méně. Takže jsme teprve na začátku, ale jak já vždycky se snažím všude říkat, v 70. letech si asi taky nikdo nepředstavoval, jak umělé oplodní, uplodnění bude dneska běžnou záležitostí. Takže se tímto směrem medicína bude vyvíjí a bude vyvíjet. Ale máme, máte pravdu. Další dotaz? Ještě se zeptáme, zda má někdo otaz, dotaz na četu. Máte ještě nějaký dotaz k předchozím řečníkům? Tak to víte, že ano. Jen se ptejte. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat u té farmakoterapie, co se vlastně považuje za, za tu úspěch té farmakoterapie, jestli to znamená, že vlastně už ty záchvaty nemají, anebo jestli tedy nějaký snížení. Nevím, co bude rychlejší. Paní doktorka, po. Tak u farmakoterapie se za úspěch považuje, že jsou bez záchvatu. Ale existují samozřejmě formy epilepsie, kdy víte, že to bez záchvatu nepůjde a kdy vám jde o to snížení frekvence těch záchvatů, určitých syndromů epileptických. Ta bezzáchvatovost je zatím iluzorní a chcete snížit počet záchvatů. Ale pro každého pacienta je strašně individuální, co to je hodně záchvatů. Někdo jich má 10 denně, a říká, že to je dobrý, protože dřív jich měl 20 a někdo má jeden za rok a je to pro ně život jako limitující. Takže je to strašně individuální a celkově ta epileptologie a epileptochirurgie je prostě šitá na míru, jak v té farmakoterapii, tak v té epileptochirurgii. Je to prostě hrozně individuální. Další dotaz, že se někdo hlásil, běžím k vám. Já tady nevím, na koho je to určené, ale chtěl bych se zeptat, jestli vlastně epilepsie se dá nějak prenatálně jako zjistit, jestli ještě, jakoby, jakoby myslím, tu genetickou verzi, jestli se dá nějak zjistit před narozením. Tak zpravidla ne, protože se to projeví až po narození. Um. Asi kdyby se dělal nějaký eh, prenatální screening, samozřejmě tak eh, z vody, tak jako se dneska dělá, tak by bylo možná, eh, že by se tam jako projevilo, ale v tento moment eh, ještě by se s tím nic nenadělo. Ale pokud by to v dobu bylo možné, eh, tak eh, by to bylo třeba nastanět, že by se zahájilo třeba klantkrinně ta léčba už u, u intrauterině. Ale... Zmá, takhle se to ještě e, jako nedělá, aby se to takhle diagnostikovalo, ty genetické formy epilepsie. Samozřejmě pokud je tam nějaká zátěž v rodině, tak se pak dá už e, dělat nějaká jako prenatální diagnostika. Ale některých form epilepsí nebo těch syndromů už můžete vidět u plodu, že má určitou formu onemocnění, která je spojena se závažnou epilepsí. A to je například tuberózní skleróza. Tam už se pozná prenatálně, že při ten e, polovně dětí se asi vytváří v srdíčku taková ne, ne, nezhoubná nádorová hmota, která zmizí, ale to je typický právě pro tu bolerozní sklerózu. Ale aby to dneska v medicíně fungovalo tak, že se prenatálně zjistí, že ten dítě mít epilepsie, tak ne. První většinou, co to přivede e, do té ordinace, jsou ty záchvaty. Lucie, tamhle jak Konzumace alkoholu a vznik epileptických záchvatů, paní doktorko. Tak to je uh, záludná otázka. Uh, pokud myslíme, jestli konzumace alkoholu může způsobit epileptické záchvaty, ano, pokud budete konzumovat intenzivně a dlouhodobě. Ano, pokud máte riziko, že váš mozek má nižší záchvatový práh, tak pak i aniž byste konzumovali pravidelně, tak nějaká intenzivní požití může vlastně demaskovat to, že vy máte ten mozek, který je předurčen k tomu mít epilepsii. A jinak, pokud jste pacient s epilepsií, tak určitě alkohol úplně není to, čím byste, čemu byste měli holdovat, protože obecně ten alkohol snižuje záchvatový práh. To znamená, já když vám já když zajistím, že budete bez záchvatů pomocí léků a vy budete konzumovat, tak jdete proti tomu. A Nefunguje to. A je to a nevyspání? S tím alkoholem je spojený já. Tak nevyspání je trošičku přeceňovaný rizikový faktor. Mm. Uh, co je to nevyspání? Je to, když jdu spát o dvě hodiny později, než jsem zvyklá. Je to to, když pojedu do Ameriky a budu 24 hodin v letadle. Ta spánková deprivace je specifický provokační faktor pro určitý typ epilepsie, který považujeme za idiopaticky generalizovaný. Tito pacienti, pokud se nevyspí a budou tam mít nějaký horší spánek, si mohou vyprovokovat záchvat. Ale jinak, pokud přijde pacient a najdeme v té historii, že jediným rizikovým faktorem bylo, že šel spát ve dvě ráno místo o půlnoci, kdy je zvykli chodit spát, tak to není úplná spánková deprivace. Ještě nějaký dotaz? Tak. tak já to jenom tady řeknu, aby slyšeli i lidi, co se na nás dívají e, na streamu. E, dotaz je, jakým způsobem ta strava nebo životospráva ovlivňuje e, tu epilepsii nebo průběh epilepsie. Probrali jsme tady alkohol, spánek, tak tady ještě e, strava a pojem ketogenní dieta. Ketogenní dieta je vlastně uh, forma léčby v tuto chvíli rezervovaná hlavně pro dětské pacienty. Je principem je vlastně uh, vysokotučná dieta s omezením uh, lepků a, a cukrů, kdy to dítě je schopno po určitou dobu tuhle dietu třeba dodržet, ale když se pouknete na ty pravidla ty diety, tak je to tak strašný, že já se nedokážu představit, že třeba já nebo moje děti by byly schopní tohle nějak dlouhodobě udržet. Navíc to není dieta, která by plně vyživovala to dítě, ale střevní mikrobiom jako to co máme v břiše ty enzymy ty bakterie jsou prokazatelně spojení s tím co máme v hlavě ty neurony a to střevo spolu komunikují. Takže to, co vy sníte a to, jak se to v tom těle zpracuje, bez pochyby ovlivní to, co se děje v tom mozku. Takže určitě ta racionální strava má význam ve léčbě všech onemocnění, epilepsii nevýmaje a existují už i teď práce a krásné výzkumy na to, že Ovlivněním střevního mikrobiomu můžete ovlivnit záchvaty a zároveň můžete ovlivnit svoji vnímavost na protizáchvatové léky. Takže víme, že někteří pacienti se specifickým výskytem bakterií ve střevech třeba mají větší pravděpodobnost farmakoresistence. To už se dneska ví problém je, že vyšetřit střevní mikrobiom je strašně nákladná věc a všechny komerční firmy, které v tuhletu chvíli vám nabídnou, že vám vyšetří střevní mikrobiom, nevyšetří Reálně to, co máte vy v tom střevě, ale vy, vyšetří ty bakterie, které už se tam nevejdou a které vy vyloučíte. Vy byste potřebovali něco spolknout, něco, co by odebralo vzorek uvnitř vašeho, nejenom střeva, ale i v puse, vícnu, v žaludku. Ze všech těchto těch etáží se totiž skládá ten střevní mikrobiom. A z toho se dá potom odvozovat ty další věci. To stanovení v tuto chvíli, který je dostupný a finančně racionální, je spíš kvantitativní, kdy vám řeknu, máte moc kvasinek a ty způsobují vyšší kyselost a ty způsobují nižší reakci na karbamazepín. To je to, co teď jsme schopni pacientům jakoby ne v běžné praxi, ale experimentálně nabídnout. A pak určitě pohyb, Pohyb, strašně důležitý pilíř. Pohyb a mentální zdraví, proto třeba Epistop organizuje uh, Epic Walking, to znamená volnočasovou aktivitu, kdy lékaři, studenti, dobrovolníci chodí s našima pacientama, včetně pana profesora po stromovce a po různých parcích a hejbou se. A ten pohyb, zase strašně důležitý uh, pilíř, který ovlivňuje celé tělo, mysl a taky epilepsii. To funguje pro všechny, pohyb. Ale jenom ještě k tomu mikrobiomu, aby si lidi nemysleli, že to je úplně to klíčové, kolika asi procenty. Třeba někdy se říkalo, když se bavili o tam příklad o nějakých o autismů, jak se můžou zhoršit ty příznaky že třeba ten mikrobiom může hrát pouze nějakých 5% na průběhu toho onemocnění. Zase, strašně individuální. Postavíme se deset vedle sebe, já budu držet bezlepkovou dietu, vy budete držet bezlepkovou dietu, pan docent, všichni a každý z nás to bude dělat něco jiného. Já bezlepku líp spím, mám lepší pleť, líp se soustředím, Květa bude nervózní, ty, ty budeš hůř spát. Strašně je to nutný šít zase na míru a brát to do kontextu toho jedince a toho, toho pacienta. Dobře děkuji. Ten dostal chuť na uherák. <laughs> tak další. Do... Dobrý den. Já bych se ráda zeptala, jak se liší ta epilepsie, pokud by byla vázaná na spánek? Nebo jak by se vůbec, jestli by se něčem lišila? A pokud ano, tak po popřípadě čem? tak zase asi paní doktorce, ta to má dnes a denně v praxi, to znamená jsou epilepsie, které, kdy ty záchvaty se vážou na spánek, tak jestli mezi nimi existuje nějaký rozdíl oproti epilepsím, kde ty záchvaty na spánek vázané. Mm -hmm. Epilepsie vázaný na spánek jsou strašně vzácnou jednotkou, který víme, že existují třeba familiárně se vyskytující noční záchvaty, že v té rodině jsme schopni vysledovat několik generací, o kterých se to vyskytuje. Uh, v tom přístupu to vlastně nic nemění. Ten záchvat, přestože je noční, tak je pořád záchvat a pořád je stejný to kolečko, že chceme najít to ložisko, který to způsobuje, chceme nasadit lék, který to uh, odstraní, ten záchvat, případně možnosti jiné léčby. Jediný, uh, kdy já v tom spatřu třeba aspoň výhodu pro ty pacienty, je, že můžu použít lék, který funguje uh, přes tu noc. Takže můžu využít lék buď s dlouhým poločasem účinku, který se dávkuje jednou denně, nebo ve vzácných případech třeba dávám pacientům léky jenom v noční dávce a nemusím je dávkovat dvakrát denně, když vím, že mají záchvaty vázané pouze na spánek. Ale jinak je to pořád stejná epilepsie. A ještě, teďka odcházíte, ještě máme ještě jeden dotaz uh, z internetu. Mají lidé s epilepsií nějakou náchylnost k dalším nemocem? epilepsie a její komorbidity, obrovská kapitola, kvůli který bychom tady mohli být další týden v mozku. Určitě naši pacienti mají spoustu přidružených onemocnění. Zejména jsou to zase onemocnění, které postihují tu hlavu, ten mozek, takže mají spoustu různých psychiatrických komorbidit typu deprese, úzkost, ale je prokázáno, že pacienti s epilepsií mají třeba daleko častěji vyšší hodnoty cholesterolu než pacienti bez epilepsie. Takže ano, pacienti s epilepsií se mohou, mohou být náchylní i k dalším komorbiditám. Děkuji. Pan doktor Janča? Já bych možná komentoval spoustu otázek, které tady padly, a to ať o těch genetických příčin. Tak my třeba máme vyšetřené pacienty, u kterých najdeme prokázanou genetickou mutaci, která má souvislost s epilepsí. Ale když bychom udělali plošný screening, tak zjistíme, že tuhle mutaci má spousta dalších lidí, ale epilepsie se u nich nikdy nevyvine. A obdobně to třeba i u tady těch komorbidit, že jsou to třeba kon, konkrétně ty jontopatie, které se mohou objevovat v souvislosti třeba s onemocněním ledvin. Takže vlastně celá ta epilepsie nebo ten rozvoj se nedá dívat, že je to jedna příčina, ale spíše je to takovéto letadlo, které taky, když spadne, tak se tam musí pokazit spousta věcí. A určitě v tom najdeme i třeba vliv té stravy, ale třeba i okolního prostředí. A to je o dynamice systému, to je spíš tvoje doména přemku. Ale jde o to, že my pacienta, když si pozveme na monitoraci a zavřeme ho mezi čtyři bílé stěny a dochází pro něj je tam málo podmětů, tak třeba záchvat vůbec nemá. Naopak, když se pohybuje v nějakém stresovém prostředí a podobně, tak ta incidence záchvatu je větší. Takže to obrovské množství faktorů, které to ovlivňují. A ty můžou být spojité s tou genetikou, s tou stravou, s tím, jak se stresujeme, jak se, se nevyspíme. A teda stanovit i ty procenta je velmi těžké. A vlastně všichni tady věci, co na tom pracují, tak se snaží dávat ty, ty střípky, té skládačky dohromady. Teď mě nic nenapadá. Děkuju. Krásné. Tak, další dotaz, pane, jo? Ah, Metformín u skupiny 55 pacientů s tuberózní sklerózou, což byl třeba příklad toho chlapečka, který jste tam viděli, snížil jejich frekvenci záchvatu o 43,7 Studie Británie. Metformín je schválný pouze na diabetes typu, druhého, typu 2. Koho je možné se přihlásit o individualizovanou personální léčbu epilepsie na podkladě tuberózní sklerózy metformínem? mohu u profesora Jirušky. Tak já bych vám tady rád vyšel vstříc. Uh, bohužel já jsem uh, z vašeho uh, dotazu jsem pouze vědec. To by bylo, to bylo kdybychom tady měli dětský, dětský neurology, tak by to bylo ne, uh, nejlepší. Ale tohle je právě příklad toho typu té, té léčby šité na míru, protože u té tuberozní sklerózy je narušena taková vnitrobunečná signální kaskáda a hledají se látky, které by jí mohly ovlivnit. A zjistilo se, že je to právě ten metformín, který se používá k diabetu druhého typu. Takže je to na základě klinické studie, ale nebojte se, protože, jak říkám, tady v České republice je epileptologie na vysoké úrovni. To znamená, tady, pokud je jakákoliv novinka, tak se zpravidla velmi rychle dostane do klinické praxe. Takže jestliže tenhle se metformí, se ujme a potvrdí i další studie, tak samozřejmě může se k tomu přistoupit. Ale tady bych odkázal spíš na dětské neurologii. Jak to máte vy, dospěláci? Vás už moc tohle neřešíte zatím. My dostáváme tuberozní sklerozy už krásně zpracovaný z dětské neurologie obvykle, <laughs> takže my už potom tohle to neřešíme, ale tohle to je spíš otázka experimentální zatím medicíny, ten metformin. Ano, je to tak. Dobře, ještě nějaký dotaz? Ta, ta, jste se rozjeli, to je správný, jen se ptejte od toho, jde týden mozku. Já se omlouvám, já jsem se chtěla zeptat, těch forem epilepsie je strašná spousta. A tak jsem se chtěla zeptat, ta genová terapie je cílená na jakou formu nebo na které druhy? na ty nejtěžší epilepsie. To znamená to, co tady vznikl ten dotaz, to znamená epilepsie například tuberózní sklerózy, epilepsie na podkladě mutací jontových kanálů, takže tam vlastně je zapotřebí zasáhnout. Nebo u těch třeba epilepsí do budoucna, že by, by to mělo nahradit třeba tu, tu, chirurgickou operaci. Místo toho, aby se to odstraňovalo, tak jako tady pan profesor Bradá říká, že by se mohlo stimulovat to ohnisko, tak místo stimulace by se tam mohly vložit ty geny. A říkám, první z studie probíhá teďka v Londýně a, a zdá je takováto léčba bezpečná. Tak obecně, tak ta komunita se dobře zná, ale jsou to pro pilotní studie. No. Já jsem si Cienta, chtěl požádat o tu terapii na mě. A, jestli... a. Tak to je otázka, protože ty pacienty, z kterých kdybychom tady měli jako koláčový graf a řekli si, co je toho příčinou, tak u dvou ze tří pacientů se pořád neví, co je ta příčina. A sice se to smrskává pomalinku, ale jistě ale pořád to není jistý. Například pokud bychom věděli, že to je na podkladě této a této mutace, tak jak jsem ukázal, tak se tam dá najít ta léčba šitá na míru. Ale protože tady nevíme, jaký je ten mechanismus, nebo co jim tam spouští, tak um, tam to vysloveně takhle šité na míru prozatím být nemůže. Když víte, co je rozbitý v tom autě, tak to opravíte. Nebo to. Paní doktorka to chtěla komentovat, nebo ne? Dobře, dobře. Je nějaká přímá souvislost hraní počítačových her u dětí a vznik epilepsie? Ne. No. Takže pokud nejste, pokud by to dítě samozřejmě nebylo to rizikový, že by nemělo epilepsi, ale mělo by nějaký nižší práh pro vznik záchvatů a pokud by tam nebyl nějaký stimulus, který by tu epilepsi vyvolal. To je to slavný Pikachu. Slyšeli jste? Ne? A do zná Pikachu? Mluví, to Pokémon, takhle se to jmenuje Pokémon. Tak to bylo uh, v Pokémon, už to je 10, 15 let. Fortnite. Tak uh, to byl Pokémon, ale to byl jako, nebyla hra, to byl ten seriál. Prosím? Ani... Anime. A tak Pokémon byl animovaný seriál a teď tam bylo bojovali jste, s nějakýma Pokémonama a v rámci ty jednoho dílu oni tam dělali různé záblesky, jak tam bojovali, ale v té v animaci oni nakombinovali všechny ty nejhorší parametry té stimulace, které mohly, které jsou nejvíc pro epileptický. Ať už to byla frekvence, červená barva, tak všechno a intenzita, tak všechno tam takhle nakombinovali a stalo se to, že potom, potom no během toho Pokémonu asi stovky dětí odvezli do nemocnice, Nemuseli znamenat, že měli epilepsy, mohli mít jenom ten snížený práh, ale tam v té animaci pokazili všechno, co mohli. Proto třeba dneska, ať už se dělají filmy, tak vždycky to, to je taky zajímavé, se netušil, jaký, když dělají jakýkoliv film, tak to prochází úpravami tak, protože jsou nějaký pacienti, kteří jsou skutečně fotosenzitivní, ale aby se vyhodlo riziko typu Pokémon, tak to prochází úpravami, aby když tam bude běhat Tom Cruise a bude stříhlet, bude se tam blikat, tak aby to neměly ty parametry, které by mohly snáze způsobit záchvat. Cože? Jo, pak přišli dospělí, protože se to pustili ve zprávách znovu. Ano. Tak, ještě něco? Souvislost epilepsie s poruchami učení a chování. Určitě ano, je to jeden z anamnestických údajů, který od pacientů sbíráme. Jestli tuhle tu věc ve škole měli, jestli si jim třeba pletly písmenka nebo jestli si jim pletly čísla, protože vlastně ta vývojová dysfunkce, která způsobuje tyhle poruchy, je často spojená potom i s vývojem epilepsie. Ano, a epilepsie. Ta aktivita, co tady ukazoval pan doktor Janča, že v období mezi záchvaty ty neurony se projevují, to jsou rušivý elementy, které narušují normální funkci mozku. Taky samotná ta epileptická aktivita v období mezi záchvaty může interferovat s těmi pochody, které jsou důležité pro učení a chování. A proto některé formy epilepsie nebo ty epilepsie můžou být doprovázeny poruchami paměti, poruchami soustředění a to jsou někdy věci, které ty, nebo to jsou věci, které ty pacienty samozřejmě trápí. A u těch závažných epilepsích to může dokonce i dominovat, že těm rodičům nevadí třeba záchvaty, které jsou relativně beží mírně, ale můžou tam být výrazné autistické projevy u toho dítěte a to někdy může dominovat. A praváci nebo leváci? Hypokampální skleróza, kde byla víc, vlevo nebo vpravo? Ale někdo tam si, že byli. Toť otázka. Uh, určitě, levá a pravá hemisféra jsou odlišné, to víme moc dobře. A uh, skutečně snad byly i nějaké studie, že když se, to, když se vyvolávala epilepsie experimentálně v levé oblasti, tak to šlo snázejí než v pravé. Takže nějaké rozdíly by tam teoreticky mohly být, ale ne, ne, prakticky tak ne, významné nejsou. Tak snad jsme to odpověděli. A jo, takhle, jestli praváci nebo leváci? To asi ne, to tam asi nehraje žádnou roli, takhle. Já jsem si myslel pravá levá hemisféra. Tak, cože? Leváku je méně, taky budou být méně často než praváku. Ano, tak dobře, tak já myslím, že to byl uh, dotaz poslední dotaz. Uh, dotaz na závěr. Já bych chtěl poděkovat všem našim řečníkům, kteří samozřejmě jsou zároveň i uh, experty a specialisty uh, ve svém uh, oboru zde na druhé lékařské fakultě, uh, v elektro, fakultě elektrotechnické. Takže já vám uh, moc krát děkuji, že jste přijali to pozvání. Samozřejmě ještě jednou poděkuji paní magistře Janouškové, manažerce epileptologického výzkumného centra, která se podílá na ty organizaci a samozřejmě i tady panu e, Spálenkovi z našeho IT supportu, který se po, o všechno postaral a že i ten přenos byl co nejhladší. Takže A vám všem samozřejmě, ať už jste na internetu nebo zde, e, děkuji za pozornost, že jste přišli a na závěr ještě předávám slovo právě paní manažerce, která by se s váma taky chtěla ještě něco podělit. Děkuji ještě za slovo a chtěla bych vás pozvat na další ročník epikranu charitativního běhu p, pro lidi s epilepsií, který se uskuteční v Praze ve Stromovce a bude mít začátek na výstavišti a 14. června, 23. je to ve středu bude to odpoledne které bude věnované epilepsii a kromě běhu a, a i můžete si to i projít tu trasu tak se dozvíte další informace právě o životě a s, s touto nemocí budeme tam mít zase odborníky a nejlepší které máme v republice takže určitě přijďte jestli vás tato problematika zajímá a jestli jsme nezodpověděli všechny dotazy děkuji Děkujeme, mějte se krásně a naschledanou.